Ahoj, ty jsi Ondra Koberský. Vlastně lidi jako vůbec jako neví, no. A já jsem vlastně začínal s mikrofonem za 500. Máš méně než 50 korun na hodinu prostě, jo, na sociálních sítích. Na youtubera nepotřebuješ v podstatě ani vystudovat nic, ale začal bych na TikToku v dnešní době. TikTok. Posloucháš hudbu? Klasické Biggie Smalls, Tupac a tak. Českou hudbu moc neposlouchám. Na té stavbě vydělával víc než jako pak student v advokátní kanceláři. Buď tě to může zlomit, nebo tě může to posílit. Já jsem opravdu začal ještě dříve než Radovan Vávra o tom mluvit. Ahoj, jsem Radované. Jsem v podstatě i v 1% jakoby globálního patronu. Jsi milovník kafe. Kolik toho denně vypiješ? Už dlouho piju nějaké 4-5 hrníčků denně, no. To bylo třeba přes 4000 dolarů za 30 sekund ve videu, jo. To je jenom číslo. Prostě, no, ty si ty podnikáš, ty si můžeš vzít dovolenou kdykoliv. Jako můžeš, ale já jsem ji třeba 2 roky neměl. Vítám všechny diváky v prvním díle podcastu Hustle and Chill. Podcast je rozdělen na 2 části. Hustle část, kde se s hostem bavíme o jeho životní cestě a jak přišel k tomu, co dneska má. A chill část, kde se s hostem pobavíme o tom, jak se užívá svého volného času, pokud mu nějaký zbývá. Já jsem BeHustle a prvním hostem je Ondřej Koberský. Ahoj Ondro, díky, že jsi přišel. Čau, díky za pozvání. Abych tě na úvod představil, seš youtuber, influencer, investor, podnikatel, Jim Red, tváře největšího českého Patreonu a prostě fajn kluk. Jak to všechno kombinuješ? Jo, ono se to, sice toho bylo hodně, ale víceméně ono to je, jsou to víceméně 2 věci. Já si myslím, že hlavně jsem investor a nějaké ty moje zkušenosti předávám dál pomocí sociálních sítí, tedy youtuber, a na to se samozřejmě navazuje pak to podnikání a tak, takže víceméně je toho hodně, ale jsou to tyhle 2 hlavní věci. Pojďme rovnou do toho nejzajímavějšího. V jednom ze svých posledních videí si řekl, že... Tedy u mě to jsou vyšší 100 000 korun měsíčně. Vyděláváš vyšší 100 000 měsíčně. Část tvého příjmu je prostě transparentní, že jo? Na samotném Patreonu, podepsání fíček a před zdaněním máš 450 000 korun měsíčně. A co je ta druhá část tvých příjmů? Ta druhá část určitě to je příjem za nějakých spoluprací, kterých sice nemám úplně moc, ale víceméně mám stabilní. Vlastně už dlouhodobě spolupracuji s brokerem XTB, který je víceméně ten nejznámější v Česku, poměrně i velký globální broker, myslím, že je v nějakých 16 zemích celosvětově. No a pak je to vlastně Investown, kterým taky už dlouhodobě spolupracuji, kde lidi můžou vlastně investovat nějakým způsobem do úvěrů a do nemovitostí. Takže nějaké tyhle, takže to je nějaká druhá část toho příjmu. Pak jsou samozřejmě reklamy na YouTube, kdy vlastně finanční youtubeři nebo lidi, kteří točí o financích, jsou, řekněme, trochu lépe odměňování než obyčejný tvůrce. Je to z toho důvodu, že naše demografie je starší. Já osobně mám přes 50% vlastně mých diváků je 25 až 35 a pod 18 let je to nějakých 0,5%. Takže vlastně i ty reklamy těch finančních produktů na sociálních sítích jsou víceméně jako dražší, protože je to tím, že ta cílovka je menší, mnohem menší, než kdybych třeba hrál Minecraft na YouTube nebo cokoliv nějaké pranky dělal. A je to za druhé vlastně nějakým způsobem, je to ten finanční produkt, který zaciluje na, řekněme, trošku bonitnější klientelu, kde se předpokládá, že jako ti lidi mají určitý obnos, aspoň peněz, že chtějí investovat, tak je to drahší. Takže to je tohle, to je hlavní a je to ten Patreon, to jsme se bavili, je to nějaký příjem z affiliateů, to znamená, typicky, když někdo přes tebe koupí nějaký produkt nebo se zaregistruje na toho brokera v mém případě, tak dostaneš nějakou odměnu. Tak řekněme, tohle jsou ty hlavní zdroje. A tím pádem celkově přijdeš tak měsíčně opravdu relativně blíž k tomu milionu? Ne, úplně blízko milionu to zatím není, bohužel, ale jsou to ty vyšší 100 000, takže tak. No. Jasný. Milionu ještě daleko. Ono to i tak prostě zní úplně, řeknu, šíleně, takže osobně i mě a věřím, že i naše diváky by zajímalo, jak si na to všechno přišel a pojďme začít prostě tou tvojí životní cestou, vemu to úplně od začátku. Začal bych tedy u tvého dětství, jak na to vzpomínáš? No, já si myslím, že úplně jako klasické dětství jsem měl, co se týče, já jsem spíš jakoby introvertní, takže a nikdy jsem neměl nějakým způsobem jako velký okruh lidí kolem sebe, spíš mám lidi, jako s kterými se znám už dlouho a s těma udržuju ten vztah, takže
spíše jsem ten člověk, který jakoby tichý, a tak to bylo jako i dětství, že jsem měl třeba 2-3 nějaké jako fakt velmi dobré kamarády, a s kterými se většinou bavím ještě i teďka. No, takže pak na té základní škole v podstatě, jelikož já jsem se jako vždycky poměrně dobře učil, jak to tak bývá, tak nějaký malý kluk nebo v podstatě jako dítě, které se dobře učí na základní škole a tak dále, tak už jak to je, děcka se mu posmívají, že je šprda a tak dále. Já jsem v té době, jak jsem byl ještě malý, tak jsem měl v podstatě nadváhu, jsem moc nesportoval a tak dále, takže jsem byl určitě jako takovém, řekněme, ve středu těchto posměšků, ale v podstatě jako v pohodě. Ten člověk obecně, já si myslím, že vždycky máš jakoby dva druhy těch podnětů, buď tě to může zlomit, nebo tě může to posílit. A já jsem byl vždycky, že jsem si z těch negativních nějakých reakcí na mě, jakkoliv, myslím si, že něco vzal, zkusil jsem se z toho poučit a zkusil jsem to jakoby vnitřně vzít jako tu motivaci pro to být lepší. Takže myslím si, že to je nějaká moje výhoda, jak tyhle věci beru. S tím se samozřejmě pojí, když to pak jakoby jenom dám ten můstek na sociálních sítích, kritika a tak dále. Ale no, takže pak jsem nastoupil na Gympl. V podstatě já jsem teda kousek od Ostravy, já jsem z Havířova, takže na Gymplu jsem byl taky v Havířově. No a tam už to bylo v pohodě, tam si myslím, že s klukama máme super vztahy teďka. Jak vždycky, jak jedu vlastně domů, tak se nějakým způsobem sejdem a tak dále, takže za to si jakoby cením, že se známe už nějakých 15-16 let a je to fakt super, že takhle to zůstalo to přátelství. No a postupně to pak přecházelo kam na vysokou školu a měl jsem vlastně dva obory, které mě zajímaly. Bylo to právo, byla to ekonomie. Nakonec jsem se dostal vlastně na obě dvě školy, ale vybral jsem si nakonec to právo. No. Já jsem si měl, než ještě skočíme do toho vzdělání, tam taky mám na tebe otázku. Můžeš nám přiblížit, čím se zabývali tvé rodiče? A jestli jste žili, řeknu, v nějakém dostatku, nebo vzpomínáš si, že tam byly nějaké potíže, třeba buď z penězi, nebo z té stránky? Jasně. Ale rád bych řekl, jako každý miliardář, že přišel z chudých podměrů, aby to bylo zajímavější, ale my jsme jako všechno v pohodě, střední třída. Moji rodiče jsou normálně zaměstnaní, nikdy nebylo jako, že by oba dva byli nezaměstnaní nebo byly nějaké velké problémy. Vlastně tačka pracoval dlouho jako u policie, přes 20 let, a mamka vlastně taky byla účetní, takže jako víceméně jako všechno, klasická střední třída, takže jako takhle jsme měli všechno v pořádku. Super, no a vlastně potom po stránce vzdělání jsi momentálně právník, že jo, si to odstudoval. To rozhodnutí padlo vlastně mezi ekonomkou a právem. Proč ses rozhodl pro to právo? Pro to právo jsem se rozhodl, myslel jsem si, že to bude lepší, obecnější průprava do života než ta ekonomka. Myslel jsem si, že vlastně spousta právníků, kteří to vystuduje, jako to právo nedělají. Já jsem taky toho případem. Jsou novináři, jsou copywriteri, dokonce jsou i marketáci. Myslím si, že to právo je fakt parádní v tom, že ti dá skvělou průpravu udělat si researchi, udělat si jakoby o tom třeba i složitějším tématu přehled, jo, a udělat si tu vlastně tu poctivost a pak to třeba i vyjádřit. A i nějakou tu disciplínu převystudovat, to neříkám, že je to nějakým zvlášť náročné, ale určitě nějakou průpravu to potřebuje, jo. Takže jako i v tom podnikání. Já si myslím, že spousta lidí se mě třeba ptá na to, jestli jako to nebylo zbytečné, což jako částečně asi jako bylo, protože na youtubera nepotřebuješ v podstatě vystudovat nic samozřejmě, ale v tom, co dělám já, a to je nějaké ty finance, které potřebují nějaký research, věnovat se tomu, napsat to, aby to bylo srozumitelné, tak to právo mi pomohlo v tomhle hodně, jo, strukturovat ten text, naučit se mluvit, zjednodušovat věci, protože taky první věc, kterou mi třeba, jak jsem po škole přišel do práce, šéf říkal, ale my tomu rozumíme, je to složité, ale ty to tomu člověkovi, tomu klientovi musíš prostě vysvětlit tak, že on to v životě neviděl, jo, a v těch financích, pokud mluvíš opravdu k velké mase lidí, tak je to opravdu tady tohle taky důležité, takže všechno k něčemu je dobré. Použil si to vlastně nepřímo. Nepřímo, určitě. Poznámky z toho práva. Tak, jak říkáš. Super. Ale jak jsi vlastně i nezmínil, tak ty právnice, ačkoliv to vlastně vystudují, tak neskončí jako právníky. Spousta. Co u tebe bylo vlastně za tím důvodem, že jsi udělal tu změnu? Bylo to nějaké zklamání,
z toho vzdělání, nebo prostě ti to nesedlo po několika letech? Já si myslím, že můj vztah k právu byl spíše neutrální. Víš, Tomáš, takové, že ti ta práce nevadí, já jsem nikdy za ní nebyl jako špatně placený, právníci se úplně jako obecně asi nemají špatně, takže i po vystudování si myslím, že jsem měl na nějakou juniorní pozici pěkné peníze, ale v podstatě ten vztah byl neutrální a vždycky jsem se zajímal, já už vlastně před vysokou školou jsem se zajímal o investice a tak celkově začal jsem investovat sám ve 20, ve 21, nějak ten přerod. A cítil jsem, že spíše pro mě to podnikání. A teď jsem měl dvě varianty. Buď budu čekat další 3 roky jako advokátní koncipient, pak si můžu založit advokátku, což samozřejmě jako kterékoliv podnikání je samozřejmě těžké. Možná ten trh je i víceméně už saturovaný, ale jako vždycky se dá prorazit, když má člověk lepší služby, to jako není výmluva. No a nebo to zkusím nějakým způsobem i sám a zkusím při té práci v podstatě mít druhý příjem, což já jsem byl vždycky fanda, nějakého zvyšování si příjmu, studování a tak dále, jako zvyšování si toho skillu, který pak můžeš prodávat dále. No a já jsem to původně určitě nebral jako nějaký, že bych v tom chtěl dělat full time, ale bylo to věc, kterou jsem jako tady neviděl na tom trhu, že nikdo vlastně nemluví nějakému tomu, řekněme, obyčejnému investorovi retailu. Já jsem opravdu začal ještě dříve než Radovan Vávra o tom mluvit. I když nejsem tak vidět a nikdy jsem jako tak vidět nebyl, tak já jsem začal opravdu o nějakým jakoby investování, o indexu S&P 500 se zmiňoval na internetu dřív než Radovan. A akorát ten úspěch zatím nepřišel tak velký, ale každopádně jsem v tom viděl potenciál, že vlastně lidi jako vůbec jako neví, no. A já jsem věděl, takže chtěl jsem o tom informovat, chtěl jsem to nějak předat a samozřejmě pak to podnikání přišlo už k tomu, protože YouTube ti začne jako nabízet monetizaci, já jsem byl poměrně rychle zmonetizovaný a po nějakých 3 měsících toho YouTube vlastně už mi přišla v první placený den, kdy jsem získal těch 1000 odběratelů a 4000 watch time. To je nějaké, aby člověk mohl jako z toho vydělávat. Požadavky vlastně toho YouTube, abyste byli způsobili monetizace. No a vlastně pak už se to pomaličku na to nabalovalo. Uh-huh. A k tomu vlastně jsem po nějakých 9 měsících až 1 roce vlastně začal z toho mého podnikání, z toho YouTube a vydělávat vlastně více peněz, než jsem vydělal v zaměstnání. A to byl asi nějaký ten přerod, kdy jsem si řekl, buď to zkusím vlastně full time, anebo to nechám jakoby takovou zábavu. Mm-hmm. Takže prostě prvotním důvodem bylo to, že jsi narazil, že něco prostě chybí, to vzdělání o těch investicích, takže prostě nějaká díra na trhu a šel jsi do toho rovnou formou YouTube. Zkoušel jsi něco předtím ještě? Neskoušel jsem nikdy nic předtím a samozřejmě to vzdělání, ono vždycky tady byly nějaké jako takové kurzy na Forex, anebo celkově možná a ale já jsem to chtěl udělat jinak, no. Já jsem vlastně, dá se říct, že ten můj YouTube je mnohem hodnotnější než jakýkoliv kurz za 15 000. Samozřejmě je to na více dílů, protože jako logicky, ale dalo by se to jakoby velmi jednoduše poskládat do nějakého kurzu, který akorát je pro ty lidi, dá se říct, jako zadarmo, nebo respektive za jejich čas, na který se na to dívají, no. A já jsem tomu chtěl dát úplně jako jiný jako vítr do plachet. Vždycky byli nějací prodejci kurzu, já v tom nevidím jako obecně nic špatného, ale myslím si, že já jsem si na tom v podstatě chtěl jakoby vybudovat tu značku a chtěl jsem opravdu to jakoby poctivě informovat prostě a dávat to jakoby veřejnosti takhle. A prostě chtěl jsem, jako pak se, co z toho jako vyplyne, jsem nechal jakoby přirozeně. No to, když se teď pokoukáme na to, jak se tobě daří dneska, že ty jsi s tím YouTubem a Patreonem začal cca 2 roky zpátky, že jo? Tak. A když se na to teď koukám, tak z 0 odběratelů na YouTube máš přes 40 tisíc, na Instagramu máš přes 14 tisíc odběratelů, přes 10 tisíc jich je na TikToku a přes 3,5 tisíce patronů na Patreonu. Tvoje jméno očividně zná momentálně dost lidí. Co říkáš na tu popularitu? Jak ti změnila život? Já bych řekl, že vůbec. Já se ani nemyslím, jako, že jsem nějak zvlášť populární. Tam to je... Jelikož jsem docela v úzkém níši, to znamená, že jsem zaměřený úzce, nejsem prostě takový ten všeobecný influencer, já tomu říkám, jo, jako nebudu jmenovat, ale jsou lidi prostě, co točí jenom prostě svůj život a na tom jsou populární. Jo, to já prostě nedělám, já víceméně jako soukromí ani moc jako nezděluju, spíše co se všechno týče toho mého zaměření, já si myslím, že těch obecných influencerů už je prostě hodně a
já si myslím, že to je budoucnost, se zaměřovat na budoucnost i toho, jako řekněme, v uvozovkách influencerství, je zaměřovat se na určitou jakoby oblast a být v ní dobrý, jo, a protože je to... Těch obecných je prostě si myslím, že jako strašně jako saturováno. A abys jako v tomhle prorazil, tak víceméně musíš být trošku jako magor, protože víceméně, abys jako ti rychle vylejtli ty čísla v dnešní době, tak jde to jenom přes nějaký jako bizár a tak dále. A já na to úplně nemám povahu, že bych jako dělal tyhle věci. Takže je to to úzký níž a nějaká popularita. Možná mě lidi spíš znají v tom investičním světě, tam si myslím, že mě opravdu zná většina, ale jako outside of the box, jako vůbec nikdo. Já jako potkám mě víceméně jednou týdně někdo, pozdravíme se, pokecáme a to je tak jako víceméně všechno, jinak jako nějak mě nezměnilo. Co ti řekne teda, že jako, ahoj, ty jsi Ondra Koberský, nebo? Ale občas to takhle začíná, jo? A občas to začíná, do čeho mám investovat, jaká je poslední hot akcie, na které vydělám, tak to samozřejmě nejde tady tohle říct, protože to si nevezmu na triko, abych někomu takhle na ulici radil první věc, co vysypu, že na to zbohatne. To jako nikdy neodpovídám. No a pak za třetí většinou, že mám super videa, že to je fajn, co dělám. Je ta vděčnost. Jenom tak si podáme ruku na minutku, pokecáme. Já se zeptám, odkud mě zná, co bych mohl když tak vylepšit, protože zase víceméně ta zpětná reakce, máš jasně, máš v komentářích něco, ano. Ale samozřejmě ten člověk si váží i toho, že ti to řekne face to face někdo. Spoustakrát už jsem jako i zažil, že mi řekl, hele, i třeba na Patreonu, prostě někdy v těch videích jsem byl tak už jako trochu, když to člověk dělá 2 roky a pořád se optají na ty samé otázky, tak a máš zrovna blbej den, tak člověk je někdy protivný, takže jo, taky mě to už jako řekli, já jsem řekl, OK, musíš trochu jako zmírnit a zase jako se vrátit do té reality, takže je to fajn, ta zpětná reakce vždycky, takže je to tak. No a myslíš teda, ty jsi teď zmínil, že, jo, že je dobře začít v nějakém jednom oboru a super si tam jako to vystudovat a být v tom jakoby nejlepší a potom s tím snažit můžeš jako to prorazit. Myslíš, že pořád je ta příležitost vlastně, pokud někdo do nás kouká a chce si ten YouTube kanál založit a třeba věnovat se něčemu jinému než investicím, protože tam už seš ty, že jo, tam už je jako těžko asi na tebe, anebo... Vždycky. Já si myslím, že i v investicích se dá. Určitě jsou i menší kanály, které teďka se daří. Mají to postavené trošku jinak než já a daří se jim taky. Asi není na tom českém trhu jako místo pro 10 investičních kanálů, ale myslím si, že jako když to člověk začne dělat zase trošku jinak než já, nějak udělá mi konkurenci, tak je to i pro mě velmi dobře, protože mě to pak nutí ty moje služby nebo ty moje celkové výstupy jako zlepšovat, to je dobře, protože ti kluci tady dlouho nebyli, kteří mi teďka začali dělat konkurenci a člověk jako zlenivý, fakt to tak je, když jsi jediný v tom, co děláš, máš ty čísla nejlepší, tak prostě jako lenivíš, to je, jasný. I když já se jako tomu bráním, ale prostě stejně, to jako podvědomě to tak je a když máš teďka konkurenci, tak určitě má člověk jako větší chuť makat, takže to je super, to je super. Přínos, že jo? Ta konkurence je přínos pro všechny. Tebe to tlačí vylepšovat. I pro ten trh celkově, protože ten trh je prostě tady, my jsme jako, jak to je v akcích, emerging markets. My se prostě, i když se bavím třeba s zástupci těch brokerů a tak dále, všichni to tady vidí, to prostě tady není absolutně saturované v ty finance, jako vůbec. Takže tady je určitě velká příležitost tomhle, ale celkově prorazit v jakémkoliv níši si myslím si, že jde, ale musíš to prostě vzít jinak, než ti lidi, co už to dělají a musíš to prostě dělat lépe. A asi bych nezačínal na YouTube, ale začal bych na TikToku v dnešní době. TikTok. A na těch krátších formátech, protože si myslím, že já jsem teda vzal formu YouTube, ale je to mnohem více práce a je to mnohem, na mnohem jakoby další lokty, když to řeknu, než se člověk jako nějak etabluje, když to řeknu takhle. No já si myslím, že po těch 2 letech to, já si myslím, že už jsem jako... Jsem na nějaké té hraně, že už mě jako trošku lidi znají, vytvořili si ke mně ten vztah a trvá to strašně dlouho. Zase si myslím, že na tom YouTube je to mnohem jakoby delšího trvání než na tom TikToku, jo. Takže všechny platformy mají něco plus a minus, ale kdybych opravdu chtěl nějakým způsobem vidět rychlé výsledky, tak bych šel na TikTok. Mhm. Já sám jsem vlastně na TikToku teďka 4 měsíce a sám si říkal, že mám přes 10 000 odběratelů. A to ani se na to nějakým způsobem nesoustředím, jo? To já mám vlastně stříhače, já tam dělám ten obsah, oni mi to sestříhají a dám to tam, jo? Plus nějaké odpovědi na otázky a tak dále, ale pořád je pro mě primární YouTube a jako vylítlo to tam jako moc pěkně, jo? Na tom YouTube mít třeba těch 10 000 odběratelů trvalo rok, 13 měsíců,
když teďka vzpomenu, jo, 13 měsíců, tak teď to tu mám, a to jsem jako jel full time, jo, a tam to mám za 4 a ještě jako mám poloviční plyn, takže všechno má svoje, no. Ale myslíš si, že ty peníze, které se dají vydělat z těch spolupráci a monetizace a tak, dají se jako udělat i na TikToku v takových částkách? Když máš opravdu velký TikTok, tak si myslím, že jo, nebo dají, protože tak já vím, co berou třeba kolegové, co mají prostě 400 tisíc odběratelů na TikToku a více, tak to jsou taky 100 tisíce korun za reklamy, jo, jenom za reklamy, to není jako žádná značka, takže si myslím, že dostanou i na mnohem vyšší čísla než já, třeba měsíčního výdělku, takže dají. A myslím si, že ta reklama bude na TikToku čím dál tím dražší, jo, to tak bude, teď je to prostě levné, oni si říkají určitě třeba jako pěkné částky, ale i tak je to relativně jako na ten zásah nízké. A rozhodně je drahší, ale reklama na YouTube než na TikToku teďka, jo? Určitě mnohem drahší. Jo. Myslíš si, že teď právě přežíváme nějakou tu změnu? Protože osobně já vnímám, že YouTube je opravdu jako takový prostě oficiální, něco jako pracovního, že co má nějakou, řeknu, prostě váhu. A ten TikTok jako je to, že, jo, prostě, že tam jsou skoro děti, nebo hodně tam je děti a že to je jako, prostě taková jako hračka, že to i ty partnery to nevnímají. Tak jak to máš ty vlastně, ty tvoji partnery nahlíží i na ten TikTok už taky nějak profesionálně? Jelikož to jsou většinou finanční instituce, tak máš pravdu, že ne, zatím ne, protože prostě ta cílovka je tam nižší, ale ona se bude zastaršovat. Tak jak jsem si založil já TikTok, tak jak ho máš ty a oba dva moje kolem 20, nebo já už mám skoro 30 let. Ty máš kolem 25, tak se to bude prostě zestaršovat, jo. Tím pádem i ty, pro ty finanční instituce to bude dávat čím dál tím větší smysl. No a v tom případě ty už chceš být jako tvůrce samozřejmě na to připravený. Ty chceš už vědět, jak stříhat svoje videa, ty chceš vědět, co zajímá tvoji cílovku a v tom smyslu ty jim pak můžeš třeba i těm partnerům už jako doručit ten výsledek. Kdežto, když já bych zaspal a přišel bych ve stejný čas jako prostě ti moji třeba na spolupráce partneři, tak prostě už by bylo pro mě pozdě, jo. Takže mě se spoustu lidí ptá, proč právě jsem na tom TikToku, tak je to právě proto, že ty myslíš měsíce a roky dopředu. Vždycky to tak je. Vždycky ty se snažíš pozicovat sebe na trhu v jakémkoliv podnikání nejlépe dříve, než ta vlna přijde, jo. Takže když už přijde, samozřejmě se to dá toho využít a tak dále, ale je mnohem lepší být připravený dříve, než ta vlna přijde a mít už ten produkt hotový. Takže proto i na tom TikToku jsem. Ale nemyslím si, že YouTube někdy ztratí tu váhu. Nikdy. To si myslím, že ten YouTube je i vzhledem k tomu, že za ním stojí Google a tak dále, obrovská společnost. A i vzhledem k tomu, jak je vlastně ten algoritmus a ten vyhledávač jakoby pozicovaný, si nemyslím, že by YouTube jako ztratil někdy jako tu vážnost, anebo upadl v zapomnění. Jo? I vzhledem k tomu, jaké kroky třeba dělají, že monetizují shorts. Jo, od února. To ještě nespustili, ale to ještě od února 23. Tak, budou monetizované, teď je to vlastně zadarmo, takže i tvůrci budou jako velmi jako motivováni k tomu, aby to dávali. Já určitě, oni to budou dávat stejně jako na ten YouTube Shorts a stejně ještě i na TikTok, jo, to je jasný, to se bude kumulovat, ale už jako už jenom proto bude to velká konkurence, jo, to k tomu, že ty Shorts budou i na tom YouTube to zase bude vylepšovat, aby to bylo přirozenější, takže budou se prostě s tím TikTokem bít o ten koláč a to je to důležité. A v těch dlouhých formátech stále bude si myslím hrát prim ten YouTube. No ono vlastně, že jo, to krátké video ty můžeš využít prostě na všech platformách. Nahraješ to na TikTok, na ten Shorts a klidně na Instagram Reels a můžeš, no, pokud to není úplně blbost. Jo. A víceméně já to mám, ten moje strategie je taková, že já víceméně na Instagram a YouTube Shorts nahrávám jakoby řekněme ty trochu vážnější a ty trochu jako fakt edukační i věci. A ty nahrávám i ty na TikTok. A na TikTok nahrávám i totálně jako zvlášť. Fakt jako jo. Pro mladší publikum, jo, které jsou, když ti řeknu prostě tři věci, které si nekupují, když chceš být milionář, jo, prostě kdybych to dal na Instagram nebo na YouTube, tak se propadnu hambou, jo, ale prostě jo. Pro ty lidi to na tom TikToku funguje. Prostě se musíš přizpůsobit, no, je to prostě tak to funguje, já si to taky nemám radost. Pojďme začít s tvým Patreonem. Vlastně momentálně máš tam přes 450 tisíc měsíčně, ale před 2 roky to samozřejmě tak nebylo. Tak. Jaké byly ty začátky? Jasně, ono to teďka už vypadá jako krásně velké číslo, samozřejmě zatím je prostě ty 2 roky budování, jo, protože ono jako u všeho lidi vždycky vidí tu špičku ledovce, vždycky to tak je, tak zatím je samozřejmě 2 roky práce a tisíce hodin práce a budování té komunity. Ano, jo, teďka, jak říkám, už je velký, dokonce jsem se dozvěděl, že jsem v podstatě i v 1% jakoby globálního
Patreonu, co se týče jako největšího počtu. Takže je to fajn, takhle. A jasně, já jsem Patreon založil asi po 4 nebo 5 měsících, co jsem začal točit na YouTube. Já jsem začínal v listopadu 2020 a nějaký březen 2021 jsem založil Patreon, takže teď je to necelé 2 roky, točíme to v prosinci, že jo, 2022. Takže za chvilku bude výročí 2leté. A jak na to vzpomínám, ono to bylo přirozené, protože bylo to tak, že lidi se opravdu ptali. Já jsem jako byl vždycky víceméně jako transparentní vůči těm lidem, protože já jsem velký jako fanda toho, že když něco jako vykládám na tom internetu, tak bych to měl i dělat, tak jako nejdeš za fitness trenérem, který má načtenou jako jenom teorii, ale nikdy necvičil. Vždycky je fajn i tak zkušenost toho daného člověka, jakým s tím investováním má. Takže tedy kdybych měl načtenou 50 knížek, ale nikdy jsem neinvestoval ani korunu, tak by to prostě bylo zvláštní. Takže i proto jsem se samozřejmě z začátku rozhodoval, jestli být transparentní se svým portfoliem, protože co si bude mono. Je to určitě jako zásah do soukromí, když lidem ukazuješ, kolik máš peněz na brokerovi, ne, že by ti mohli vykrást, protože já to mám samozřejmě na několika faktorové jakoby, zabezpečení, všechno je v pohodě, ale prostě je to tak, no, 10 000 lidí ví, kolik máš na brokerovi teďka u mě. Podstupuješ prostě dodatečné riziko. Tak, ale zase na druhou stranu prostě jsem ti to řekl, pokud vůči těm lidem chceš být upřímný, pokud jako chceš sdílet nějakou tu cestu investora s něma, tak prostě to musíš takhle udělat. Uh-huh. No a lidi vlastně si to nějakým způsobem i žádali. Chtěli nějaký, řekněme, ten speciální obsah, jo, nějaké věci, které se do videa nevlezou, nebo takhle obecně, jako na sociální sítě nemůžeš dávat moc, pokud nejsi úplně podcast, jako máme my třeba hodinový, dvouhodinový formát, ano. Analýzu společnosti a to tě prostě lidi, kteří v tom nejsou zainteresovaní, tak prostě se na to dívat nebudou, jo. Pro tebe je to jako pro tvůrce strašná ztráta času a vlastně takhle, no, nikdo z toho nic nemá, vlastně jako ty, ani ten jako divák. Takže proto je to vlastně na tom Patreonu, jsou tam další formáty, je tam vlastně edukativní formát, tam celé mé portfolio a tak dále. No a postupně jsem to začal vylepšovat z toho, že z začátku to měl být jako vlastně blog, všechno bylo psané, ale postupem času lidi, nebo člověk zjišťuje, že lidi jsou jako, když to řeknu takhle hloupě, líní číst, tím pádem pro ně prostě mnohem lepší video, takže víceméně teďka už je Patreon z 90% prostě video obsah, speciální video obsah, jo. Prostě zjistil jsem, že lidi to prostě přijali mnohem lépe, že se to pustí, jak jedou v autě, že se na to kouknou večer v pohodě i na ty další formáty a je to takhle, no. Pamatuju si, že ten start, musím říct, že hned od začátku už tam jako byli lidi, že třeba první den hned jsem vydal video, kde jsem oznámil, mám tady tohle, najdete tam tohle, stojí to tady tohle. V té době to bylo nějakých 5-6 euro, to je nějakých 120-130 korun měsíčně. A momentálně ta inflace ten Patreon trošku zdražila. stojí necelé 200 měsíčně teďka. A je to kvůli tomu, že hlavně kvůli tomu, že to obsahuje tam prostě jako to jako už, na, už to je tam 10 000% víc, už je to nahromadněné a ten člověk tam opravdu najde. Teďka je to ještě rozčleněné od začátečníku po středně pokročilé až po pokročilé ten obsah. Člověk tam opravdu najde jako regulárně kurz, který jako si koupí za 15 000, za 200, je to až jako směšné, ale tak to je, protože já chci spíš s tím člověkem budovat dlouhodobý vztah, jo? Já chci, aby jsme se spolu nějakým způsobem zlepšovali a i ten obsah tomu vlastně nějakým způsobem způsobuju, že to je od nějakého základu až po ty složitější věci. Mm-hmm. Protože nechci, aby to byla jednorázová platba, ale aby postupně jsme nějakým způsobem spolu. Proto to je i takhle jako levné. Ale je pravda, že to tak už, proto je to i o těch 60 Kč asi dražší na měsíc. No ono vlastně, že pokud je člověk dostatečně chytrý, tak prostě za 200 a měsíc času si může nastudovat celý ten Patreon, ale pak už asi předpokládám, když to nastuduje, tak mu vzniká vlastně, prostě pochopí, že je to tam to kvalitní, je to tam prostě vysvětleno tak. A těší se, že ty budoucí prostě budou stejně kvalitní a nechce o to přijít a potom přesně tak to je a máš pravdu, určitě jsou lidi, co regulárně tam u toho pak měsíc sedí a mají to za 200 jako neskutečnou hodnotu, to je jako fakt šílené. Já to nechci promovat, ale já před 8 lety, jak jsem začínal, kdyby něco takového měl, tak bych si ušetřil tolik peněz, jako fakt tolik peněz, to je jako neskutečné, na co člověk, jako když nemá ty informace o investování, naletí na hlouposti. A kdybych já si mohl za 200 něco takového koupit, a tak by to bylo fakt jako skvělé. Bohužel to neexistovalo, takže já jsem vlastně vytvořil produkt, který by byl rád, který bych měl, když já jsem investoval první 1 až 3 roky třeba. Jo, takže je to tak, no.
odkaz na Ondru v Patreon, zanecháme v popisku, tak, je to tak. Tam to najdete. No a jak vzpomínáš teda na růst toho Patreonu? Bylo to jako konzistentní, nebo byl nějaký okamžik, kdy to jako vyletlo? A... Bylo to konzistentní od začátku, nebo stále to je konzistentní. Já jsem za nějakých těch, co to funguje, nějakých těch 18 měsíců, měl asi jenom 2 měsíce, kdy to stagnovalo. Jinak ten Patreon roste jakoby o nějaké třeba teďka už desítky uživatelů každý měsíc, ale je to už i kvůli té velikosti a tak dále. A i trh klesá a tak dále, ta zájem o investování je menší. Ale pořád jako víceméně roste, ale jeden velký skok tady byl a to bylo leden 2022, takže tenhle rok, kdy vlastně přišlo přes 1000 lidí na ten Patreon, jo, a většina zůstala. Takže ono to je, i ten Patreon je velký i hlavně proto, že ti lidi zůstávají, že vidí tu hodnotu, jo, takže ono tam, ne že by tam prostě byl takový velký obrat těch lidí, ale většina těch lidí už se tam připojí, tak jak jsi říkal, tam vidí tu hodnotu za ty 200 a zůstane tam. Mm-hmm. Tak proto jich tam těch lidí je i tolik. A na to si vlastně já i zakládám, aby tam nebyl tak velký ta fluktuace těch lidí, jo? Že člověk přijde a pak odejde. Ale to LTV, což je v podstatě lifetime value of customer, když to řeknu takhle, je obrovské. Jo. Že ten člověk tam zůstává dlouho. Zkoušel jsi nějak rozklíčovat, co stalo zatím prostě 1000 odběratelů na Patreon, že ti přišli jako během jednoho měsíce? Byla to vlna toho, že Radovan byl více v podcastech, Erik Meldík začal točit o investování a obecně nějakým způsobem více se to v podstatě rozjelo, no. To investování, byl to prostě ten pík té bubliny, nebo ne bubliny, toho zájmu takhle. Zájem, jo. No. Že prostě v lednu 2022 všichni chtěli vědět, jak investovat. Tak, přesně tak, no. Tak jako měli realitáci jakoby obrovský boom v roce 2021, že jo, teď to mají horší, tak u nás to bylo takhle. Jo, no. Super, no a když na to stejně jako koukáme za 2 roky, prostě takový čísla na YouTube, na Patreonu, prostě i pracovně a... Proč si myslíš, že se tobě tak skvěle daří? Já nevím, no, ono to je, já nevím, jestli to je vlastně ani dobré nebo špatné, jako za ty 2 roky, asi je to fajn. Já si myslím, že je to, jako, jo, že myslíš, to super. Asi OK. Všechno se dá srovnat, že? No, takže jasně. Ve srovnání, pokud někdo jako dělá 10 let nějakou práci a jako žádný posun tam není, a tady za 2 roky vynecháš práci a věnuješ se, prostě řeknu, svýmu hobby, že ty investice pro tebe byly prostě nejdřív jakoby... Tak. A teď je to full time práce. Co je to kouzlo, řekni nám. Všichni chtějí to kouzlo. Přesně tak. A já si myslím, že to je kombinace dobrého načasování, štěstí a fakt jako hodně práce. Fakt hodně práce. A to je ono. Jo? Tam to není, že bych pracoval 8 hodin denně, to nepracuji ani teďka, když je nějaký, řekněme, relativnější jako úspěch. Ale začátku to bylo snad ještě horší, jo. Tam, jak jsem při tom pracoval, tak to bylo jako, jsem v životě nepracoval tak hodně, jako jsem pracoval, když jsem zakládal ten kanál, ten první rok a k tomu jsem chodil do práce, to bylo fakt jako v peklo, no. Já už jsem říkal, že jsem měl první den volna, jsem měl po 5 měsících, v květnu. Na začátku si to kombinoval vlastně, ještě pořád s tou práci, než jsi to zkoušel. To bylo fakt hrozný, no. Jsem byl nevyspalý a... I kvůli tomu jsem už ztratil, nebo ne, pak jsem skončil z té práce, nebo to bylo vzájemnou dohodou. Že si myslím, že ty výkony v té práci nebyly odpovídající tomu, protože jsem se začal už více soustředit na to moje hobby. A to bylo prostě i psychické. Ty vidíš, že ti z toho tvého hobby nebo z toho podnikání chodí víc peněz a trávíš tam méně času než v práci. Tak samozřejmě se jako začneš inklinovat k tomu, že se začneš věnovat tomu víc než tvoji práci. Takže jsme se pak pohodli, že to bylo a jednak jsem byl už unavený v práci a všechno. Že jsem i kvůli tomu skončil. No, ale to bylo hodně práce, no. Tam já jsem k tomu vlastně ještě jakoby cvičil, takže víceméně jsem chodil třeba na 7 do gymu, na 9 v práci. Jsem byl do 6 jsem byl v práci, pak jsem si šel na půl hodiny lehnout a třeba od 7 od večera jsem do 11 dělal tady tohle. A tak to bylo prostě v podstatě 7 dní v týdnu. Já si myslím, že my právě tímto jakoby i narážíme na ten problém, že člověk prostě pokouká se na tvoje video a řekne, tyjo, tak on to jako natočil, že jo, za hoďku, zapnul ten mobil, kameru a prostě to tam odříkal. A že to se jako těžko vidět, co všechno musíš jako zařídit zatím, že ta příprava, ten research, dát do toho svůj čas, naučit se v tom stříhat. Tak. A právě proto myslím si, že je to jakoby takový zkreslení, že člověk pokouká se, říká, tyjo, ten vydělává prostě hodně, dělá málo, ale samozřejmě potom jsou tady i lidi,
co dělají, prostě pořád jako taky hodně práce, ale vidíme, že to není jako pouze na hard work. A že není to, prostě... nikdy není, prostě jenom musíš být i v tom, musíš být jasně, že musíš mít i štěstí a je to i jakým způsobem využíváš ty nástroje. Pokud prostě tvrdě pracuješ v diamantovém dole, a tak si prostě ty peníze nevyděláš, jako když tvrdě pracuješ v podnikání. Jo. Ta pravděpodobnost je mnohem větší v tom podnikání. Jo. Když to řekneš, že musíš opravdu využívat i nejlépe, musíš být v tom nástroji, který ti dovolí napákovat tu tvoji práci nějakým způsobem. Jo. A nejlépe, kde nemusíš pracovat ideálně pak už na tu hodinovku, jakoby, časem třeba. Takže znamení pro divák, začnete podnikat, že jo? Vyplatí se to. Určitě to, časem. Ale ty sociální sítě, ten start je tam určitě strašně pomalý. Jo? Tam to je ono, že ono to je strašně pomalé na těch sociálních sítích a samozřejmě, když se to pak nějakým způsobem rozjede, tak je to, to je přesně ta krása v tom, jo. Ale ten start, ty výsledky prostě člověk nevidí třeba i roky. Jo? Já jsem je viděl relativně brzo, už třeba po těch 4 měsících jsem z toho měl aspoň třeba 5 000 měsíčně, jo, což jako je pořád poměrně, na tu hodinovku to bylo pořád málo, jo. Jasný, když si vezmeš, že vyděláš 5 000 měsíčně a věnuješ se tomu, a kolik to hodin, bylo? 30. Třeba 20-30 hodin týdně, tak krát 4, že to máš přes 100 hodin, tak to máš máš méně než 50 korun na hodinu prostě, jo, na sociálních sítích. To má nějaký kurýr za hodinu, že co rozvaží přesně jídlo, tak, vlastně, za den. Ale přesně pak je tam ta krása, že ty dokážeš toho kurýra, když se tomu věnuješ dostatečně dlouho, jako velmi rychle jako předehnat, jo, když se ti nebo třeba toho kurýra, jako začne nabalovat. Jo. To je, v tom je ta krása, ale ten rozjezd je strašně dlouhý a víceméně všichni si myslí, že dají 4 TikToky a budou slavní, ale takhle to nefunguje. No. Prostě nějaká konzistentnost a prostě věřit v nějaký svůj úspěch, jakože dlouhodobě mít tu nějakou... Zlepšovat, hlavně to zlepšovat, protože co si budem, to prostě, když si myslíš z začátku, jak si myslíš, že to už je dobré, ale nikdy to není dobré, když začínáš v ničem, to se pořád vylepšuješ. Když se člověk podívá na moje první videa, tak já jsem zase jako zastánce toho, že člověk začíná jako s málem a pak vidí, jestli se to chytne a pak do toho dává ty peníze. Až jako jsou lidi, co dají 500 000 hned do nějakého prostě studia nebo do čehokoliv. A pak je druhý typ lidí, kteří, to jsem já, že jakoby začínají víceméně s menší investicí a vidí, jestli to ty lidi zajímá a postupně tlačí na tu pilu a postupně to vlastně jako zlepšují. No. Takže obojí dvojí je samozřejmě možné a já jsem spíš ten druhý typ. A já jsem vlastně začínal s mikrofonem za 500 a začínal jsem s osvětlením jakoby normálně z lampičky. Jo. Ahoj, doufám, že se máš fajn. Rád bych ti ukázal tenhle graf. Jedná se o analýzu a graf od největší americké banky JP Morgan. Taky ty videa měli prostě pak už tu sledovanost, protože u mě jako zvlášť je spíše o tom obsahu. Yeah. Samozřejmě teďka už to audio a to video už je na nějaké úrovni, ale už to je prostě 2 roky, co jsem jakoby, pak jsem do toho vrazil už třeba, jako teď už to jsou 100 000 do nějakého toho vývoje. Americká centrální banka ve svém posledním zasedání světu oznámila velmi špatnou zprávu. A to tu, že snížila výhled, jakým se bude americká ekonomika v příštím roce vyvíjet. Jo, takže to je vlastně to nějaké kouzlo toho balancu, že nejdříve začneš prostě tím obsahem, řeknu i nějakou klidně kvantitou, a potom se to pořád přesně snažíš jako vylepšovat i tu kvalitu. Určitě, já si myslím, že z začátku je nejdůležitější kvantita, protože bez kvantity nebudeš mít kvalitu. Pokud prostě budeš vydávat, a to je možná i k tobě, protože ty vydáváš strašně málo za mě. Vydávám. No, a prostě já jsem z začátku vydával 2 videa týdně, každý týden, 12 měsíců v kuse. Teď už vydávám jenom jedno video týdně, ale je to kvůli tomu, že už teďka vím, že ten zásah mám a je pro mě časově a i vlastně tím zásahem mnohem lepší vydat jedno velmi kvalitní video, které mi udělá 40-50 000, než vydávat méně kvalitní videa 2 a udělat mi to po 20 000. Ten výsledek bude úplně stejný, ale zažere mi to více času. Jo. Jo, ale z začátku prostě ty musíš mít kvalitu, abys měl, a musíš mít kvantitu, abys měl kvalitu, protože bez toho tu kvalitu neuděláš. Jo, no, takže ty musíš mít vždycky tu zpětnou reakci a když budeš mít jenom jednou měsíčně zpětnou reakci od publika, tak prostě se budeš velmi pomalu posouvat. Jo. Já si myslím, že u mě je ten problém, že já jsem se tu nejdříve jako počáteční kvalitu nastavil nějak vysoko a teď se to snažím nějak dodržovat smyslem a pak už jako ta kvalita, jako nejde, kvantita jako nejde na tu kvalitu úplně navázat, no, takže proto u mě to je, ale... A druhá věc o tebe je třeba, jak jsem ti říkal, tam musíš taky vědět, jestli máš na to prostě cílovku, jestli ty lidi vůbec jako o to mají zájem. Jo, já nemůžu mít prostě 250 000 na video, já to nemůžu mít, ale můžu mít prostě 50-60 000 aktuálně. Až bude další prostě bull run, až budou akce, tak je možné, že moje video už bude mít třeba 80-90 000, jo. Ale
ale pak to zase klesne, to je úplně jasné. Ale taky musíš vědět, jestli vůbec ti lidi jsou, co zajímá to, o čem točíš. A ty pak můžeš natočit hollywoodský film, a když nejsou lidi, kteří to zajímá, tak je to prostě úplně k ničemu. Jasně. Jo, ale obecně na tom TikToku, když třeba člověk začne, tak je prostě úplně jako až hloupé si myslet, že když bude dělat půl roku v kuse, 3 TikToky denně, že vůbec nebudeš mít nějaké sledovatele, nebo se v tom nezlepšíš. Nebo naopak nepřijde po půl roce nějaká spolupráce, kdy si vyděláš třeba aspoň desítky tisíc na té spolupráci. To je úplně, ale prostě je těžké si na půl roku sednout, naučit se algoritmus, koupit si vybavení, naučit se stříhat a dělat ty 3 TikToky denně. Třeba i ty 3 TikToky denně vymyslet něco, ti prostě stojí pár hodin času. Mm-hmm. To vypadá, ale je to tak. Jo. Dobře, dobře. Mám tady na tebe další otázku. Co je pro tebe největším zdrojem motivace? Co tě pohání, že jako točit, prostě dávat tolik hard worku, aby tě jako nic nepohánělo, to za mě přijde skoro až nemožný. Mm-hmm. Ale obecně já to vnímám tak, že jsou vlastně dva druhy motivace. Máš tu pozitivní, že to je nějakým způsobem tvoje jako vášeň a tak dále, což jako je pravda, baví mě to a tak dále, baví se mě osobně se v tom zlepšovat. Vidím i to jakoby zlepšovat tu fakt finanční gramotnost, jo. Ono je mi často vyčítáno, že jsem třeba obecný v těch videích a tak dále, ale ti lidi to fakt jako stačí jako být a ty obecnosti tady v Česku, jo. I kdyby se naučili jenom ty obecnosti v Česku, tak je to krásné. Kdyby se lidi naučili prostě jenom, co je to akcie, jaká je nějaká způsob, aspoň jako normální návratnost roční, že pak jakoby neskočí na podvodníky, kteří jim slibují 30% a více, nebo 2% měsíčně a více, jo. Jenom tyhle základy by byly fajn a to by mě jako fakt stačilo, že by se jako většina lidí tady naučila, jo, mm-hmm. Nebo to je jedna věc. A druhá motivace jsou ty negativní a to je, že já v podstatě, když už to takhle mám, já strašně rád jakoby prohrávám, takže i ten strach z prohry, je, jo, že v mojí hlavě si řeknu, hele, tohle nedopadlo a proto tohle mě strašně jako nutí do toho dávat víceméně všechno, co je potřebné a co je jako ve mně, abych já si mohl říct pak, hele, dal jsem do toho všechno a tak, no. Takže když si ti třeba nějaké video nezadaří nebo nemá to nějaké ty očekávání views, tak prostě tě to jako ještě nejvíce jako nakopne. Já mám jako beru na toho zpětnou vazbu, zjistím, co tam je prostě špatně a další video prostě se snažím udělat lépe. Jo. To samé jako po kritice, tam když dostanu nějakou kritiku a tak dále, protože každý chybujeme. Já jsem udělal za těch 170 videí, co tam je, tak vím o několika chybách, co jsem řekl špatně, nebo řekl jsem to nepřesně. No a tak si prostě člověk dává pak větší pozor v tom textu. A snaží se to nějakým způsobem formulovat, aby to bylo lépe udělané. Takže prostě víš, že jakoby i ty řeknu, menší neúspěchy jako k tomu patří a nesmíš se jako tím nějak zakopnout, ale musíš se z toho poučit a prostě přeskočit to. Jasně, to je jasný. Vždycky musíš to brát takhle. OK, tak super. Teď vlastně už vidíme, že ty spolupráce, to je jasný, ale jak se vzpomínáš na ty úplně nejprvní peníze, co jsi vydělal v svém životě a jaká to byla částka? Určitě to bylo za brigádu. Já jsem kolem, myslím, 16 nebo 17 let jsem byl vlastně na stavbě, tak to je taková klasika. Vzpomínáš si na tu hodinovku, co tam byla tady? Jasně vzpomínám, ale to nebylo zase tak špatné. Já jsem na té stavbě vydělával víc než jako pak student advokátní, jako v advokátní kanceláři, takže já si myslím, že to bylo třeba 100 korun na hodinu v těch 17 letech a pak, jak jsem nastoupil do advokátní kanceláře jako student, o 6 let později, tak jsem měl třeba 85 korun na hodinu. Ale ti právníci to prostě vykořisťují lidi. A já dělám srandu, no, takže tak. A, takže to bylo třeba 100 korun na hodinu, pracoval jsem, no. Takže já nevím, na konci prázdnin to bylo třeba 20 tisíc korun. To bylo, no, a tak to byly fajn peníze. Ale manuální práce je velmi tvrdá a strašně obdivuju lidi, kteří v tom dělají. Každý máme prostě dispozice k něčemu jinému, jo. Já prostě pro manuální práci třeba nemám v dispozice, tak je to v pohodě, mám dispozici je jiné a obdivuju někoho, kdo je má, je to úplně v pohodě. To jste tam museli stavět nějakou vilu nebo co, protože to je úplně luxusní. Já zrovna taky moje první práce nebo první můj výdělek byl taky vlastně ze stavby, že jsme takhle stavili. No a já jsem tehdy vydělal, za celý den jsem vydělal 160 korun, když to jako převedu. No jo, a byl jsi v Česku? Pracoval jsi v Česku? To bylo na Ukrajině, no, že jo? A tam jasný. Prostě, a tedy, no, takže to, co jsi dal za 2 hoďky, tak já jsem musel odmakat celý den. To je peklo. To je trošku rozdíl. To je rozdíl, no. Ale to tím, že nebyl Česku, já si myslím, že v tom Česku to je jako takový průměr. Teď se dává mnohem víc na té stavbě. Tak to byl vlastně nějaký ty začátky těch tvých peněz a kolik jsi teď nejvíce vydělal za jeden měsíc?
Než se dozvíme, kolik Ondra vydělal, dovolte mě představit sponsora dnešního dílu, společnost Scramble. Pokud se zajímáte o alternativní investování, tak společnost Scramble je jedním ze způsobů, jak na to. Prostřednictvím nich můžete investovat do zajištěných biznesových úvěrů z Velké Británie a Evropy. Na výběr pro vás Scramble připravil dvě skupiny úvěru. Ačko s menším rizikem, s hodnocením 12% ročně a vyplacením úroku na měsíční bázi, a Bčko, které nabízí až 30% ročně, avšak je tedy i větší riziko. Samozřejmě, že Scramble se snaží toto riziko minimalizovat. Například tím, že do každé skupiny úvěru vybírá 8 až 10 různých startupů a dochází tak k diverzifikaci rizika. Zároveň do každé skupiny úvěru Scramble investuje minimálně 20% vlastních prostředků, čemu se říká skin in the game. Na stránkách Scramble najdete spoustu důležité informace, jako například podle čeho vybírají startupy, do jakých startupů již investovali, jaké jsou právě ve výběru a odpovědi na nejčastější otázky. Doporučuji se vším se pečlivě seznámit. Pokud se chcete o Scramble a alternativním způsobu investování dozvědět více, tak jsem pro vás zanechal link dole v popisku. Dokonce, momentálně pro nové investory mají bonus ve výši 5 eur. A teď už jsme se pojďme vrátit zpátky na Ondru. Teďka za jeden měsíc, když to vezmu za nějaké ty dva roky toho podnikání a tak dále, tak v podstatě, když k tomu přičtu i DPHčko, které se samozřejmě odevzdává státu. Jasně, stát si taky na něco přišel. Stát si přišel na hodně. 21% si bere, že jo, z DPH. A tak to myslím si, že bylo lehce přes milion korun. Jako milion korun, 3000 korun. Nahodíme milion korun, konfirmet. Když tam je milion. Přesně tak. No, ale tak jako samozřejmě to je jako, já to furt vysvětluji a je třeba to lidem vysvětlovat, že to jsou opravdu jako tržby, je to obrat. Jo, když ti e-shop řekne, že prostě vydělá 100 milionů ročně, no, tak samozřejmě tam jsou obří náklady a bavíme se o nějaké marži, jo, která pak je. A ta marže ti zůstává, ta zisková, odečteš náklady na lidi, odečteš náklady na techniku, odečteš prostě marketing a pak ti vezmou ještě nějakou daně. Jo, se bavíme. Mm-hmm. Takže pak jseš pod půlkou na čisté. A měl jsi z toho jako nějaký, řeknu, emoce, že jako, protože pro hodně lidí, že prostě milion je nějaké zázračné číslo a myslíš si, že prostě když to dosáhnou, tak všechno bude jako super. A jak to bylo u tebe? Opravdu jako ten milion byl jako něco, nebo i ty jako bylo to něco předtím? Jako ne, už nebylo. Už nebylo. To je jenom číslo. Takže... Ne, už. Dobrý měsíc. Jasně. Jako ne to hloupé říct, ale je to tak, no, já jsem měl největší radost jsem měl, jak jsem vydělal přes 100 000 měsíčně. To bylo takové pro mě pěkné. To byl můj takový, jako řekněme, mentální cíl dlouho, jo, ale já možná teďka řeknu, za co si tam hejt, ale myslím si, že je mnohem těžší se dostat z nuly na 100 000, než se dostat pak třeba se 100 000 na půl milionu, jo. To je, protože ten člověk už pak ví, co dělá. A už to nebylo tak pro mě náročné, jo. Je opravdu těžké si to vybudovat a pak už člověk jenom jako utahuje kohoutky tam, kde to je třeba, jo, když to řeknu, a přidává věci a tak dále. Jasně. Ale to je jenom takové moje a pak už to je jenom číslo. Jo, když člověk má pokryté ty věci, které potřebuje, biznisové náklady, věci, které chce dělat, má to pokryté, což není jako k tomu zdaleka nepotřebuješ statisícové příjmy, abys měl tady tohle pokryté, pokud nemáš extrémní náklady, nepotřebuješ lítat private a vlastnit jachtu a tak dále, což já nepotřebuju. Jo, to jako vůbec jako nějakým způsobem materiální věci moc mě jako nelákají, ani auto a tak dále. Takže pro mě to už pak jako jenom číslo, že jsem, jako je hloupé říct, že z toho nemáš radost, samozřejmě je to fajn, ale... Jo. No, ono vlastně, že je prostě pravda, že z nuly na 100 tu káru jako roztlačit je nejtěžší, ale pak... Prostě já říkám fakt jako moje zkušenosti, jo, to je prostě moje, někdo to může mít úplně jinak, ale pro mě to opravdu bylo mnohem těžší, i zle možná, že jsem začal na těch sociálních sítích, kde jsme se bavili, že to je mnohem těžší jako roztlačit a trvá to dlouho, než se nějakým způsobem zapíšeš do té paměti těch lidí a oni poznají, že je to prostě kvalitní ta tvoje věc a že ti můžou třeba věřit a pak už to... jsou moje zkušenosti, pak už to jde jako lehčí samo. Prostě ozývají se tím mnohem více sponzorů a tak dále. Já jsem vlastně první rok se mi neozval vůbec nikdo, že by jako sponzoroval nějakým způsobem můj obsah a tak dále. A teď v podstatě, kdybych chtěl, tak mám prostě vysponzorované každé video do března. Jo, fakt jako reálně, dotočíme to v prosinci, abych až do března měl v každém videu sponzora, což samozřejmě nedělám, protože nechci do lidí tlačit pořád jenom nějakou reklamu. Chci to mít, aby to bylo v balancu nějakém fajn.
ale jako už to by to tak bylo teďka, no. Takže prostě 90 dní dopředu je vybukováno Ondřej Kobecký, takže kdybyste chtěli nějakou reklamu, počítejte až v letě. Já, tak mě ozvu, ty dobré jsou fajn, ale jasně, je, jde o to, že člověk nemůže brát všechno, jo, že ti to je pak hrozné. Jo. A vzpomínáš si teď teda třeba na nějakou tu nejšilenější nabídku, kterou si ale nakonec odmítnul? No, tak to byly ty klasické skemy. Jo, to jsou ty klasické skemy, že ty skemy většinou nabízejí i nejvíce peněz. To je takové jako srandovní, že ti brokři a nějaké ty instituce, které jsou regulované a tak dále, ti nikdy nenabídnou, které mají jméno, ti nenabídnou nikdy tolik peněz, jako ti nabídnou tyhle podvodné projekty. Jo. Takže měl jsem prostě aj na propagaci nějakých tokenů a tak dále, kde mi nabízeli fakt jako, to bylo třeba přes 4000 dolarů za 30 sekund ve videu. Jo. To je jako fakt moc pěkná částka. A u normálního sponzora se s mými čísly na to zatím jako nedostaneš. Ale samozřejmě to nejde. To by bylo jako vůči všemu, čemu jsem jako z začátku stál a nemůžeš prostě tu pozornost lidí a nějakým způsobem je podvádět. Já jsem ještě jako v tomhle, že já si vždycky jako snažím dělat co nejlepší jako research, jo? Aby jsem zjistil, jestli to dává smysl pro tu lidi, kterým to představím. A jestli jako ty lidi tam jako z nejvyšší pravděpodobností nepřijdou o peníze. Samozřejmě každá společnost může zkrachovat, každý broker může zkrachovat, to už prostě je to finanční produkt, to je blbý, no. Je to blbý, že když propaguješ e-shop nebo jakékoliv Zalando nebo něco, to zkrachuje, no, tak ty už to oblečení máš, ale když krachuje nějaká finanční služba, kterou já jsem promoval, tak je to pro mě jako extrémní riziko, jo. Proto i lidi jako já si prostě pak říkají třeba více peněz, protože jdou do mnohem většího rizika. Jasně. Jo, než prostě, když promuješ Zalando a fotíš se v oblečení. Jo. A co třeba, vzpomínám, že ty jsi měl video ohledně tvého Patreonu, že ti to někdo nabídnul, že ti chce něco odkoupit? Nebo? Chtěli to odkoupit, no a pořád chtějí, protože pořád chtějí. Teďka už ta nabídka je mnohem větší. Ta nabídka je teďka na 14 milionech korun, že by to odkoupili. 14 milionů korun za můj Patreon, no. No okay, tak ono to je ale, no je to tak, no. Tak ono, ale to vlastně není pořád jako moc. Když to vezmeš jako biznis, což jako víceméně asi jako je to podnikání, tak to vlastně není jako naceněné. No, jakoby máš price to sales, jo? Máš cenu, kterou to prodáváš, děleno jakoby sales, tedy tržby, teda ne ceny, a to jakoby není pořád jako moc, je to asi jako 3 teďka. Jo. Takže to je málo, tyhle jako biznesy se prodávají za daleko víc, třeba za 7, takže jako nabídka by dávala větší smysl na 20 milionů. To jako na 20 milionů by to dávalo, vzhledem k tomu, že analýzu ty biznesy, tak vím, za kolik se prodávají, tak by to dávalo větší smysl. Tedy kdybych to prodal za tohle, tak to nedává tolik smysl. Ale já bych to neprodal ani za těch 20, protože jsem se k tomu vrátil v tom videu, že prostě mi to přijde, že bych prodal ty lidi, jo, kteří mi důvěřují a tak dále. A já nemám jako nejmenší chuť skončit s tím, co dělám. Jasný. Jo? A nemám nejmenší chuť jakoby prodat tu důvěru těch lidí. Tam to je všechno zaměřené na té důvěře, na tom kvalitním obsahu. A když to prodám, tak samozřejmě by to bylo pěkné. Asi bych i s tím, co vlastně už mám, bych mohl jít do důchodu ve 29, což je jako jít fajn, určitě jasný. Jsem nad tím přemýšlel, kdo by nad tím nepřemýšlel, ale já vlastně nevím, co bych dělal, takže jsem, si chci dále jako budovat tu komunitu a to jméno. Ta cesta mi dává daleko větší smysl, než to, že bych se mohl odstěhovat na Bali a dožít tam život. Jasně, jasně. No, ono to právě potom je že jo, vtipný. Prostě ačkoliv ta nabídka je řeknu na stole, tak jako pořád nedává smysl ji přijmout. Stejně tak prostě i v tom podnikání. Nejsem v té fázi života, že bych tohle přijmul. Jasně. A kolik si myslíš, že peněz potřebuješ měsíčně na živobytí? Vyděláváš vyšší stovky tisíc, ale... Tak. A myslíš třeba bez biznisových nákladů, jenom na mě jako zábava, bydlení, jídlo a tohle? Můžem dát dvě částky třeba, jo, bez asi. Jasně. Ale tak bez biznisových nákladů to si myslím, že utratím tak 60 měsíčně, 60 tisíc měsíčně biznisových nákladů, ale velká část je prostě nájem. Jo? Jasně. Já vlastně bydlím sám, bydlím v centru, takže ten nájem je tam vysoký. Jo? Takže tak. Ty máš vlastně i studio, že jo, v tom bytě, no, takže ty to máš jako to je přesně tak. Takže kdyby byla někde jako mimo a splatil studio, tak by to vyšlo vlastně úplně stejně. Jo. Takže tak, no. A když tam dám jako i biznisové náklady, tedy nějací, řekněme, externisti, kteří mi pomáhají, které už vlastně mám teďka 3, a vlastně vyvíjím tu Monery, tu aplikaci, že jo, Portfolio Tracker, takže to bude přes 100 tisíc. Přes 100 tisíc měsíčně, pokud zahrnu. No, myslím, že tak. To je dobrý pomoc. Skoro 150 si myslím, že to bude. Jo, OK. Takže jako není to pade na pade, ale prostě jako je to takových 30 osobní, 70 business, pokud zahrneme to. OK, no a... Já jsem jako vždycky
jako utrácel, nebo myslím si, že největší smysl dává utrácet prostě do sebe, do vzdělání. To je první věc, druhá jsou zážitky a třetí jako svoje vlastní podnikání. Mm-hmm. A když ho člověk nemá, tak prostě jsou to ty první, to vzdělání a pak to jsou ty zážitky a tak, no. Jasně. No a co děláš teda s tím zbytkem? S tím zbytkem? Tak jsem finanční influencer, tak investuju. většinu z toho investuju. Ať už jsou to akcie, to je hlavní. Pak tam jsou nějaké ty alternativní investice. A což je třeba ten Investown, to investuju, to není promo teďka, ale fakt tam jako investu. A no a pak další část je odkládání nějakého cache na nemovitosti. Mm, takže... Či myslíš, že by si pořídil nějakou nemovitost? Tak, anebo podíl té nemovitosti. Jo, že bych buď koupil nějaký celý byt, ne určitě v Praze, tady je to i mimo moje možnosti, ale někde třeba v krajském městě nebo okresním, no, anebo podíl, nebo že ono se dá kupovat jako třeba jedna polovina bytu, nebo jedna osmina, a tak je to zajímavé. Jo, já jsem teďka ve stádiu, že to jako studuju, ty podíly, a uvidíme, jestli něco takového se naskytne. Ono s tím cashem vlastně, s tím, že půstářem v knihách nebo všude se říká, že prostě nějakých šestiměsíční příjem by si měl jako držet v cashi. Jak to jako je reálně v praxi? Jako opravdu vychází to tobě na těch 6 měsíců, nebo je ten půstář větší, menší, něco kolem toho? Jasně, v začátku třeba to bylo 6 měsíců, ale když to vezmeme teďka, tak to jsou jako roky. Roky. Už, že by jako mohl přestávat a jako jenom s tím cashem bych vyžil roky. Je. Vzhledem k tomu, že ty moje náklady jako nejsou až tak vysoké. No. Ano, ano. Takže vlastně tak, no. Takže z začátku to tak bylo, a že jsem měl 3 až 6 měsíců, když jsem chodil do práce, tak to tak bylo, a teď už je to mnohem víc, i vzhledem k tomu, že šetřím na tu nemovitost. Mm-hmm. Takže prostě jasně, čekáš nějakou tu příležitost? Tak šetřím na investici, prostě větší investici, prostě okay, šetřím peníze. Okay. Jaký je tvůj net worth? Alespoň přibližně. Jasně, takže vlastně celkový nějaký majetek, i těch aktiv dohromady a tak. Pokud počítám, no. Že i akce, i prostě ty výdělky. Jasně, tak jenom když se člověk podívá na ty moje akciové portfolia, tak vlastně to jsou miliony, no. Miliony korun. Miliony korun. Tak. Super. No tak ačkoliv prostě máš ten tvůj net worth je v milionách korun, tak pořád ty hodně neutratíš, že jo? To si vlastně nezmínil. A byla třeba nějaká, řeknu, nejdražší věc, kterou si mohl dovolit, ale nakonec si to jako nekoupil? Tak auto, podle mě, jo. Tak já si myslím, že auto, většina kluků, když začne vydělávat nebo začne podnikat a podnikání se jim daří, tak si koupí auto, ale pro mě to prostě nedává smysl. Já si myslím, že celkově to jako finančně, pokud to auto nepotřebuješ ke svému biznisu, což jako samozřejmě těch kluků spoustu potřebuje, ale nevím, jestli pak potřebuješ zrovna si koupit Mercedes, tak jo. Abys tom vozil krabice, což jako většinou tak bývá, ale takže, ale já si myslím, že podnikání celkově je strašně riziková věc, víš, a já osobně jako nevím, kdy jako já skončím s tím. Jako samozřejmě udělám všechno, abych neskončil, takže si myslím si, že je hloupé jako utrácet za, když se ti začne takhle dařit, za věci, které nenutně potřebuješ. A to dělám i já. Jo. Takže já si myslím, že určitě by si mohl pořídit nějaké pěkné auto a tak dále, frajeřit, ale vůbec mě to naláká, pravděpodobně si ho ani v příštím roce. Ne. I kdyby se mi dařilo, tak si ho nepořídím, protože prostě nedává mi finančně jako žádný smysl. Takže pro tebe vlastně to auto jako nebylo tou motivací, jakože prostě Lambo nebo Ferrari někde by si jako mohl. Ani žádná částka pro mě nebyla nikdy motivací. To je prostě motivace je dělat nějakým způsobem volně to, co tě baví. To je to nejdůležitější. A jestli ti to vydělává milion, nebo ti to vydělává 70 tisíc, to už pak je na tom člověku, kam to chce posouvat. A já znám spoustu lidí, co pracují daleko méně než já, vydělávají samozřejmě taky méně než já, ale jsou jako mnohem, jako jsou spokojené, ne, řekl, že jsou šťastnější, ale jsou spokojení a je to s tím v pohodě. To je všechno to, jaké máš ambice a jak to chceš jako posouvat dál. Všechno je vlastně v pohodě, to je individuální tyhle věci. Jasně. Strašně. OK. No a teď možná ty diváky si budou říkat, jo, tak Ondra má jako super život, že jo, všechno nějak tak jako plynule šlo a jasně si to odmakal. A vzpomínáš si na nejtěžší okamžik v tvém životě? Co to bylo? Myslíš jakoby v rámci těch 2 let, co podnikám, nebo přes ty 2 roky, nebo celkově? No, nejtěžší... Já se přeji, že můžem jako... Já si, že nejtěžší okamžik...
Tak to jsou osobní věci, to je úmrtí v rodině a tak dále. A nic se tomu nevyrovná, jo, to, že jsi přepracovaný z práce nebo tak dále, že makáš 14 hodin, tak jako je to sice jako fajn, ale samozřejmě nejhorší jsou tyhle věci, jo, nebo nějaké nemoci, takže já to nechci vůbec jako srovnávat. Jasně. No a pokud se teda třeba bavíme o tom podnikání, co bylo nejtěžší? Ale nejtěžší z začátku je vždycky vzít to množství vlastně těch negativních komentářů a tak dále. Takže se nějakým způsobem s tím jako psychicky začít vyrovnávat a zjistit, že vlastně to jako nikdy nepomine. Jo? Vždycky, ať člověk udělá cokoliv, tak budou prostě lidi, co vlastně se jim to nebude líbit, nebo co jim ty nepřijdeš jim nějakým způsobem sympaticky a tak dále. Je to v pohodě, protože já to říkám takhle, jako v reálném životě, taky se ti jeden nebo dva lidi z 10 lidí, co potkáš, nezamlouvají a řekneš si, no tak s tím bych už jako nikam nešel. No na sociálních sítích je to úplně to samé, jo. Akorát když se na tebe dívá prostě 100 000 lidí každý měsíc, no tak prostě 10 000 lidí přijdeš prostě jako debil, no když to řeknu takhle. Tak je to prostě, ale já vůči těm lidem jako nechovám nějaký jako negativní emoce vůči němu, takže to je v pohodě. Ale samozřejmě, když člověk na to není zvyklý a ty jsi jako člověk, co nevystupuje na sociálních sítích a nemá tuhle zpětnou vazbu od lidí, jo, tak samozřejmě z začátku je to pro tebe těžké, ale prostě postupně čím déle v tom světě seš, tím více jakoby ty negativní komentáře jako začneš filtrovat a vlastně to s tebou nic nedělá. Já jsem jako vůči vlastně veškerým už teďka řekněme negativním komentářům jako úplně jako netečný. Jasně. Jo, protože víš, kdo seš, víš, proč to děláš, víš, že to nepodvádíš ti lidi a že se opravdu snažíš o to, co by to bylo co nejkvalitnější ten tvůj obsah. I když ano, uděláš občas chybu, ale víš, jako, že ty chyby nejsou takové, že by to snad někomu jako ublížilo vyloženě. Tak prostě jdeš dál, jo. Tak jako když to řeknu úplně jako absurdně, já jsem v únoru tenhle rok, když začala vlastně válka na Ukrajině, dal všechny peníze, co jsem mi vydělal YouTube, což bylo nějakých 46 tisíc. V tom měsíci jsem dal vlastně na pomoc Ukrajině a samozřejmě jsem to nějakým způsobem sdílal na svoje sociální sítě. Hlavně proto, aby jako třeba lidi viděli a opravdu to podpořili taky, což se stalo. Já jsem myslím si, že v rámci Patreonu tehdy tam bylo daleko méně lidí, ale i tak jsme jako vybrali přes 200 000 korun, které se pak jakoby podalo, poslalo Ukrajině, takže to mělo ten pozitivní efekt. Ale stejně se našli lidi, kteří mi pod ten příspěvek na Twitteru, kde jsem to jako napsal, napsali, no to je málo, proč si neposlal i celou výplatu z Patreonu. Prostě stejně se našli lidi, jasný, co si našli na pozitivní věci, že ty daruješ několik desítek tisíc lidí věcí nebo peněz. Nikdo mě do toho netlačil. A tak to je vedlejší. Ale na ty pozitivní věci, kdy ty opravdu jako daruješ několik desítek tisíc korun, řekněme snad na dobrou věc, tak si najdou jako tu negativní, nebo nějaký prostě negativní emoce a řekneš, proč si vlastně nedal víc, když vyděláváš tolik. Jo, tak. Jo, ale samozřejmě, tak to já bych navolil, proč si ty nedal celou výplatu, no tak jako to je jasný. Prostě jako absurdní, to je takový komentáře, že jo. O tom, asi je to v závistí, že od těch lidí, že oni jako já nevím, prostě, čím to je, může to být cokoliv. Může to být cokoliv, opravdu. Jo, ale prostě teďka říkám, hele, kdybych šel prostě na ulici a rozdával lidem 5000 a natočil to, tak věřím, že budou komentáře pod videem, kde by lidi řekli, no ty jim dáváš 5000, co ti chudáci s tím budou dělat, to jim nikdy nerozmění, proč jim nedáváš 1000. Jo, takže já věřím, že i takové komentáře by se prostě našly, proč nedávám menší bankovky, protože ti lidi by, chudáci, co s tím budou dělat, jsou 5000, jo, že musí do banky a tak, no prostě jako šílenosti se někde jako objeví, takže člověk s tím nějak jako začne pracovat na tom internetu. Děláš ještě něco mimo YouTube a Patreon? Myslíš jako s volným časem? Nebo no, myslíš jako podnikání? S podnikání, no. Nějaké aktivity? No vlastně já jsem kdysi ještě měl vlastně takový malý e-shop, který jsem ale už jakoby prodal. Ještě předtím, než jsem začal s tímhle, co dělám. Takže tam jsem nějakým způsobem základy třeba produktu, základy marketingu pochytil. Takže to byl nějaký takový jako taky kapitál, ale teďka víceméně se věnuje jenom tomhle, no. Tohle to zabírá dost času, takže tak, no. To je věřím, ale jsi zmiňoval, mám dojem Monery, tu aplikaci, tak. Na ty se taky nějak teď pracuje? Na tom se pracuje určitě, bude to vlastně portfolio tracker, jsem o tom mluvil, jsem taky párkrát, že člověk tam zadá jakoby kryptoměnové portfolio a svoje portfolia akciová z různých brokerů a pěkně mu to jakoby vyplivne data, ať už se bavíme o různých koláčích, kolik má v eurech, kolik má jako v korunách, kolik v jakých zemích má aktiv. Jo, jestli máš, tolik máš v Evropě, tolik máš v Americe, tolik máš v Česku. Nějaké kalendáře dividendové a
taky to by to mělo umět počítat, jako jestli má ten člověk povinnost podat daňové přiznání nebo ne za ten daný rok, což by mohlo být jako pro lidi zajímavé. Takže to jsem nějakým způsobem takhle jako vymyslel a mohlo by to být fajn. Takže jako šikovná pomůcka, všechno na jednom místě. Tak, všechno na jednom místě a pěkný přehled. A myslím si, že i v rámci jakoby toho, té mojej komunity to bude jako zajímavé pro ty investory. A uvidíme, jestli se tomu bude dařit, jestli o to bude jako zájem. Myslím si, že ano, snad. Pokud teda třeba zhrneme nějakou tu tvoji podnikatelskou cestu, že ten vývoj prostě od dětství, po vzdělání, po ty kroky, co tě donutilo k tomu podnikání, je tam něco, co by si změnil, kdyby si to musel dělat znovu? Prostě od začátku? Začal bych dřív. A v kolik jsi vlastně začal, že jo, s tím to podnikání? Ale ve 25. 25? Mám vlastně 29, bude mi 30 za chvilku. Takže tak, a začal bych určitě dřív, protože ti lidi, co začnou dřív, mají obrovskou jako výhodu. A to jak prostě v investování, tak prostě i v tom podnikání. A je tam spousta podnikání věcí, kdy prostě jakoby se ti něco nepodaří. A když máš ten čas na to zlepšovat a zkoušet pořád znova, tak je to prostě mnohem lepší, než když už je pak člověk starý. Nebo starší, to je jedno. Prostě čas je limitovaný, jo? Takže ať je to v investování nebo v podnikání, tak s čímkoliv je to jako v tomhle to mnohem opravdu lepší začít dřív. Takže prostě i když seš jako mladší, tak můžeš podstoupit jako větší riziko, že můžeš jako si dovolit nějak prostě riskovat, nebo ani určitě. Nemáš nějaký ten majetek, který by si přišel, ale když si už jako něco vybudoval, tak už jako nejseš tak flexi, že jo, v tom. Nejseš tak flexibilní na těch sil. Já vím, ve 30 je to furt všechno v pohodě, ale je jako umím si představit, že za 10 let nebudu v úzovkách tak jako hladový a ambiciozní jako teď. Fakt jako nebudeš. A je to fakt i jako těžké se pak přizpůsobit. Mnohem těžší. Začnete dříve, jako takže 20 tak, let, čas, prostě pojď. Záleží, no, ale ono to jde všechno fakt dělat i při tom studiu a při té práci dělat taky jo. Jako pak to dělal při té práci. Ono to fakt jako jde to. To určitě jo. Je nějakou jako tou chutí, prostě tou motivací, že ty jako já jsem třeba jako v 19 začal zkoušet nějaké to první podnikání a teď mě je 23, bude 24 příští rok. Takže já pořád jako řekl bych, že to zkouším jako pořád, že to jo. Není něco, no, jasně. Pořád prostě strašně moc času a já cítím, že je v těch 29 mám pořád jako spoustu hodně času před sebou, ještě to jako není konec světa, ale samozřejmě, kdyby začal o 10 let dřív, tak by to bylo prostě lepší, jo, takže určitě se jako, já bych se toho jako nebál a opravdu si myslím, že i ta jedna nebo dvě hodiny denně, kdy se věnuješ tomu prostě něčemu navíc, to bude mít nakonec nějaký impact, prostě nějaký jako jasně, ten přínos, no, nějaký výsledek uvidíš, jo, fakt. To stačí i ty dvě hodiny denně. Pak to člověk bude samozřejmě rozšiřovat a optimalizovat a tak dále, ale je fakt důležité jako v tomhle začít, no. Souhlasím. No, nic není věčný, že jo? Přemýšlel jsi, že by prostě nikdy s tím skončíš prostě, že už žádné video na YouTube nevíte, nebo? Jako je to ta poslední varianta, jo, ale je to taky možnost, že prostě se toho přejím a prostě půjdu dělat něco dál, jo. Takže, ale pravděpodobně už bych jako šel dál jenom jako podnikat, jo, že bych nebo prostě se orientoval v obchodu. Měl jsem nabídky taky, že bych šel jako dělat šéfa marketingu do jedných jako do finanční instituce, jedné, že by se jim to líbilo, jakoby head of marketing nebo něco takového marketing manager dělat. Takže je možné, že se jako stáhnu z toho prostředí, když mě se tomu nějakým způsobem přejím, ale je to asi až ta, jako ta poslední varianta, anebo prostě tak, no. Ale je to zajímavé teďka, jak vlastně ten YouTube a sociální sítě má několik, vlastně dokáže otevřít, jako řekněme, několik dveří, protože já mám třeba teďka nabídku, jsem ani jakoby nevěděl, nebo vlastně dvě nabídky pro jakoby dvě finanční instituce, že bych jim pomohl vybudovat jejich sociální sítě a jejich jakoby YouTubeový kanál, aby oni mohli pod tou svojí značkou komunikovat ten jejich produkt, jo? Že bych v podstatě byl takový režisér jejich toho obsahu, protože spousta, a na to jsem i narážel já, že spousta jako marketiáků a tak dále, oni těm financím musíš rozumět, abys je uměl těm lidem vysvětlit, jo? To je strašně těžké. Pokud si finanční instituce vezme Kazmu nebo Agátu Hanichovou, aby vysvětlili jejich produkt, co vlastně oni dělají, tak to pravděpodobně z jejich úst bude prostě vypadat jako podvod, protože ti lidi tomu, já zase nechci podceňovat, ježiš, já teď tě dostanu zase, ale já to byly prostě jenom jména, jo? Když vezmete obecného influencera a dáte mu, ať promuje nebo finanční produkt, jakéhokoliv, tak prostě z těch úst to nevyzní dobře, nevyzní to
erudovaně a ti lidi to stejně nepochopí, jo? A vypadá to pro všechny. Pro tu firmu to vypadá špatně, protože vypadá jako scam ta firma, a pro toho influencera to nakonec taky vypadá špatně, protože si ti lidi řeknou, no jo, tak ten vzal jenom prachy a tak dále. Ale když to prostě jde z úst toho člověka, který tomu jakž tak aspoň rozumí nebo rozumí tomu, tak to prostě vyzní úplně jinak. A já si dovolím říct, že za ty dva roky jsem pochopil, jak s těma lidma tyhle věci komunikovat, aby to pro ně bylo srozumitelné. No. A vlastně ty firmy to pravděpodobně pochopily taky a nějakým způsobem mě oslovili i na tu spolupráci, že by jim pomohl ten dostat ten jejich tu službu a ten produkt tak by mezi. Vidíš, že by tedy byla právě ta nějaká navaznost, začínal si první peníze na stavbě a tedy prostě taky stavba akorát je to toho, stavba něčeho jiného. Toho, no. Těch prostě sociálních sítí. Jako to je, je to tak. No a jako lidi se tomu můžou smát jako jak chtějí, ale je to opravdu jako věda a je to fakt jako těžké se naučit, jak udělat ten náhledový obrázek, jak strukturovat ten text a tak dále, jak to pojmenovat, aby to mělo jako na těch sociálních sítích aspoň nějaký relativní úspěch. To prostě potřebuje ten člověk zkušenosti, opravdu. Prostě background toho influencera jako taky má váhu, že jo? Ano, je to ten. Ono to možná vypadá, ale většina z těch lidí jako není, jako těch velmi úspěšných, těch horních třeba 5% jako není jako vůbec hloupých a ví, kdo je jejich cílovka a ví, jaký obsah mají dělat, aby v rámci té cílovky rostly. To je jako absolutně jako strategická věc, jako vypouštění obsahu. Jasně. No, když narazím třeba na to tvoje tempo, že jo, těch videí, toho celkového obsahu, tak pro mě osobně jako je, řeknu, šíleně, protože já zrovna dělám jako jednoměsíčně a už jsem jako taky úplně vycucaný z toho všeho, ale to tvoje tempo. Tak když do toho studuješ. No, jasně, okay. jsou ty začátky, ale jak prostě při takovém tempu jako nevyhořet, jako já si to nedokážu představit, že bych jako léta až tak jako prostě bych to jako jel. A v tom, jakoby, že když to tempo zadáš, tak ho jako snažíš se, že ho minimálně udržovat. Když jako zpomalíš, tak nějak se to reflektuje na těch tvých výsledcích. Anebo... Jasně, ale asi jako na to návod nemám, protože jako myslím si, že tak teďka si procházím tak druhou krizi tvůrčí. A první jsem měl tak v březnu tohoto roku a teď mám jako na konci roku mám další, takže je to těžké. Jako já si myslím, že jako chce tam najít samozřejmě balans, to ti řeknou každý, ale když chceš být něčem jakoby velmi dobrý a chceš být vidět, nebo jako nechci říct nejlepší, tak prostě ten balans tam není a nemám ho prostě ani já, jo. Tak když prostě pracuješ 6 dní, někdy 7 dní v týdnu a jedeš tak jako 2 měsíce v kuse, tak samozřejmě pak to není vyhoření úplně, ale prostě máš k tomu nechuť a nechce se ti stát z postele, jo. A to myslím si, že teďka si prožívám, je prosinec, takže mám to tak, jak bych řekl, tak od listopadu. No, že poslední tak 6 týdnů jsem do toho, jak už nemám tu motivaci a nějak se mi do toho nechce. Takže si myslím, že já potřebuji obecně jako na 3-4 dny, 5 dnů jako vypnout a pak tě to jako nastartuje a dostaneš nové nápady. Jo, takže to je prostě pro mě to takhle funguje. Si prostě odpočinout do toho. Jo, ale jako je pravda, že to tempo je hodně, protože oni lidi vidí ten YouTube jedno video týdně, jasně, ale pak máš nějaké posty na Instagram, a vymýšlení Reelsů, vymýšlení TikToku, vymýšlení něco na Twitter a tak dále. No, k tomu máš, jako manažuješ nějakým způsobem ten tým, pak vytváří ještě na Patreon každý týden, že to obsahu je nesmírné množství, třeba jenom z mojí strany. Jo, a to zasahuje právě tak jako velké jako 100 000 lidí, jo? Takže to obsahuje právě hodně. No a pak samozřejmě ještě ti musí zbýt čas na to zkoumat, ty investice, jo, protože pořád jakoby ty peníze chceš alokovat alokovat jako správně. A já mám to štěstí, že to zkoumání je vlastně ten můj obsah. Takže jo. Já to, co vyzkoumám, tak vlastně o tom pak informuji. Takže to je jako krásná pozice, do které se dostat, to jako asi kdybys byl, já nevím, food blogger a samozřejmě pak jezdil po restauracích a jedl a zkoušel, no, a o tom je ten obsah. Tak to je jako pěkné, já to mám to vlastně to samé s investicemi. Jasně. No a jako je vůbec možné si udělat nějakou větší přestavku v tvém oboru, že před ten Patreon, kdy tam jako platí měsíčně a jako čekají, že ten měsíc tam prostě minimálně těch několik videí, postů, analýz jako přibyde, protože jinak jako si řeknou, za co jsme tady jako zaplatili. Samozřejmě. Nebo ty to můžeš nějak s těma lidmi jako vykomunikovat? Tak vykomunikovat by to šlo, ale vždycky ti lidi odejdou, jo, ať to vykomunikuješ jakkoliv. Takže samozřejmě přestávku si dát můžeš, ale tak jako v každém podnikání, no, které je závislé na tebe a na značce. Jo. Jo, tak samozřejmě ti vypadne příjem. No.
Protože to je jako když prostě, no ty si ty podnikáš, ty si můžeš vzít dovolenou kdykoliv. Jako můžeš, jako ale můžeš, já jsem ji třeba 2 roky neměl. Ale jako můžu si ji vzít teoreticky, jako můžu, to je pravda. O dovolené se pobavíme v druhé části videa, takže to ještě nespěchejme, ale jako je to pravda, no prostě, že jo. Takže ano, můžu se na to vykašlat na měsíc, ale samozřejmě mě napadně klesnou příjem a samozřejmě, no. A druhá věc je, že tě YouTube tě vlastně drží v takové jako kleci, že když měsíc nebo i víc nebudeš postovat, tak samozřejmě ten algoritmus si o tobě řekne, no jo, tak to je neaktivní účet, mm-hmm. a dají vlastně ti nějaký menší zásah, když pak jako uploadneš, tak musíš pak získat, dá se říct, jako důvěru toho YouTube, že řekne, OK, on se má to říct, tak ho zase budu doporučovat, jo. Není to tak hrozné, jak to možná popisuju, ale ano, nějaký efekt tam opravdu je, když nejsi konzistentní na těch sociálních sítích, jo? A oni tě pak penalizují, ty sociální sítě, takže ono to je, ten tvůrce víceméně trošku i v zajetí těch sociálních sítích, jo. Že prostě tě drží a jako nechtějí tě jako odpouštět. No, jasně. Oni, to je prostě jejich business model. Jejich business model je, že ty postuješ. A když prostě ty nepostuješ a nemáš ten zásah, tak prostě upřednostňují někoho jiného před tebou. Je to taková zlatá klec, ty jasně, sociální sítě, jako jasně. Bez zesporu. Nikdo do toho algoritmu sice nevidí, ale jako ty nějaký obecní pravidla, jako obecně, no jasně, co, znáš, co, já jako to vyzkoušené, řeknu, že prostě, když tak nepostuješ, tak a vydáš tam video, tak ten YouTube řekne, no, tak uvidíme no, potom. Jo, nemusí to prostě prorazit, řekněme, vůbec. Díky, Ondro, tohle byla haslová část a teď se přesuneme na tu chillovou. Jsme se přestěhovali do kavárny ve Vnitrobloku. Zaprvé, aby jsme to měli takový chillovější, přirozenou atmosféru, ale taky protože jsi milovník kafe. Kolik toho denně vypiješ? Jo, už dlouho piju nějaké 4-5 hrníčků denně, no. No já jsem... Ať je to tak, no, je to jedna z mých asi jako závislostí, no. Nebo ne na jedna kofeinu. Z ale ta hlavní. Yeah. Ta hlavní na kávě určitě obecně ano, no. Já jsem právě během natáčení, už je to třetí hrníček, takže to můžu potvrdit, ještě dva zbývají na večer, nebo jeden byl ráno, ještě jeden večer. Mám to rozplánované takhle, no. Pět kafe, super, no a píš to a prostě nedokážeš bez toho kafe nastartovat ten tvůj den? Ale jo, jak zkoušel jsem to i bez, samozřejmě z začátku je to nepříjemné, ale určitě bych si dokázal jako odvyknout, to není problém, ale určitě to tělo je na tom jako naučené. Je pravda, jo. Že určitě ty první dny, kdybych ho neměl, tak jsem unavenější než obvykle. Jasně. Jo, jasný. Takže určitě to tělo je na to navyklé, na ten kofein, že má přísun. Já třeba jako kafe nějak, mě právě nechutná. Já si dám vždycky třeba černý čaj nebo prostě nějaký din. Já jsem se ještě na to nezvyknul, a to asi časem přijde. Jo, já jsem taky začal s málem, no. S málem, to tak bývá většinou. OK. Posloucháš hudbu? Jakou ráno si dneska poslouchal? Jo, obecně poslouchám. Poslouchám od roku, ať už se bavíme třeba o tom klasickém, nebo klasickém. Ta starší ročníky, třeba AC/DC, ale třeba i metal, jestli Rammsteiny, jestli znáš, fajn. Ano, jasně. Ale poslechnu si třeba i hip-hop, když jsem ve fitku. Jo, takže klasické Biggie Smalls, Tupac a tak. Ale je pravda, že českou hudbu moc neposlouchám. České moc ne, jo. Ne, osobně ne. Moc to neznám tady, ani to neposlouchám. Takže vlastně tu hudbu, předpokládám, posloucháš hlavně v tom volném času, nebo? Jo, víceméně, víš co? Většinou, když někam jdu, nebo jsem ve fitku, anebo když třeba ráno. Ráno třeba u snídaně, nebo tak. Pojďme teda k těm aktivitám. Co nejraději děláš ve svým volný čase, pokud ty teda nějaký zbývá? Jasně, jak jsme se bavili, no to jako není úplně jako vyvážené, že bych to rozděloval mezi práci a volný čas, ale obecně je to víceméně asi sport, anebo trávení času s známýma, s kamarádama, jo, takže sport, víceméně to fitko, jo, fitko? 3x-4x týdně. Chodíš regulárně, jo? Jo, už asi 9 let, no. 9 let, 3x-4x týdně. Ale už je to spíš takové jako udržování, no.
Takže 9 let prostě 3x týdně nebo 4x? I víckrát, no. Když jak jsem studoval, tak to bylo i 5x týdně. Taky to podle toho, jako ta forma byla mnohem lepší, ale teďka je takové spíš udržovací, jo. 3x týdně. A k tomu další jako věci, občas plavu, jo, a takhle, no. To plavání je taky fajn. Občas kolo, ale to jenom když je na to počasí. No, ale tak se nebráním jako každému sportu. Je pravda třeba, že no, takže tak asi jo. Jasný. Já jsem se právě chtěl zeptat, jestli nějaký ty tradiční sporty, třeba fotbal, že teď je mistrovství světa, jestli to nějak sleduješ, nebo přiznám to se, že ne. Nezajímá. Přiznám se to. Neříkám, že mi to nezajímá, ale radši ten čas prostě dám do něčeho jiného. Přiznám se, že prostě místo fotbalu si radši přečtu nějakou knížku, buď o financích, o biznesu nebo tak. A nebo prostě se podívám na nějaký podcast. Prostě jsou priority, no. S tím časem, co mám, prostě se snažím nakládat to, prostě jak to je pro mě priorita. No a sledování toho prostě pro mě není priorita. Já taky vlastně fotbal moc nemusím a jediný sport, co jsem jako... Teď jsem zjistil, že k tomu opravdu mám vášeň, tak je volejbal. Okay. A v tom fitku vždycky zajedu právě jedině s někým, víš, já se u toho třeba zrovna nudím, že nejsem takový ten gym rat, jako seš ty, že prostě no, tam... No, já chodím třeba z 95% třeba sám. Sám, no. Do fitka. Jasný. No, jo? Takže, ale, no. OK. Co cestování? Kam jsi byl teď naposledy? Tak byl jsem vlastně ten Vietnam, to vlastně víš, to bylo super, celkově mám rád, že jo, asijské země, se bavili, chtěl bych určitě Bali příští rok. Pokud se podaří Bali nebo Japonsko, bych rád. Jasný. A vlastně pak ještě Amsterdam jsem byl s kamarády právě ze střední, jak jsme se bavili. To bylo super. No a celkově, já bych rád určitě plány právě ta Asie je pro mě i celkově, i Čína mě určitě láká. A pak bych rád chtěl Jižní Ameriku. Až tohle nějak proběhne, tak už mě zajímá třeba Brazílie, zajímá mě Mexiko. A tyhle země bych rád se tam koukal, no, tahle kultura. Přiznám se, že no, Evropa mě až tak jako neláká, když je tu krásně všechno. Jasně. Ale já nad tím přemýšlím tak, že když chci nějakou jako pořádnější třeba 2-3 týdenní dovolenou, když už, nebo polopracovní, a na té dovolené jsem stejně jako pár hodin vždycky pracoval denně, aspoň 2-3, tak bych rád jako úplně za jinou kulturou, víš? Jasně. Takže bych fakt chtěl zažít jako extrémní rozdíl oproti tomu, jak je to v Česku zařízené. To mi právě ta Asie jako Azie. I ta Jižní Amerika dává. Prostě. To je prostě ta východní kultura, že jo? Asie, jako to Japonsko, to Bali, tam prostě... Jo, já to říkám tak, no, že rád cestu na východ, ale investuju na západě. Jasný. A to mi dává, ten kapitalismus mi dává prostě smysl na západě, ale příroda, kultura, tak se mi líbí víc na východě. A ta Asie se ti právě líbí z hlediska nějaké kultury, nebo třeba jídlo máš rád jako asijské, že? Všechno dohromady, opravdu je to, jak to jídlo, jelikož tam víceméně, když chceš, tak ať už se bavíme o tom Thajsku, Bali, Vietnamu a tak dále, Japonsku, tak máš to víceméně nějaký protein na rybu, jako nějak pěkně jako zpracované, což jako mi chutná hodně. A i ta kultura jako je fajn. Celkově je to, ti lidi tam jsou víceméně pohostinní, je to fakt trošku jiné. Člověk, jak jsem byl třeba v tom Vietnamu, což má jako daleko nižší HDP než u nás, samozřejmě na člověka, který tam jsou prostě chudší země, chudší, mnohem opravdu, tak si člověk uvědomí, pak co mají třeba doma, takže je to takové jako fajn, když prostě zajedeš do Monaka, tak takový zážitek určitě nedostaneš, dostaneš jiný zážitek samozřejmě, ale ne tam, že tě to třeba vrátí trochu jako do té reality, že tady to je vlastně víceméně fajn, zvláště třeba v té pražské bublině. Ono to vlastně, dá se to vnímat jako, že prostě nějaké investiční rozhodnutí, že vyděláváš prachy prostě online, řeknu, jako, jako v Praze a bydlíš třeba někde na Bali, kde je to jako prostě dvakrát všechno levnější a přitom. Dá, spousta lidí to tak má, že vydělává buď online, anebo vydělává pro nějakou firmu, která je třeba v Německu a pak funguje na Bali. Já tak znám minimálně z mého okolí prostě 3 lidi, no, co fungují online a pak jedou, pak takhle cestujou. Dá se to, no, já jsem k tomu ještě zatím nedospěl, protože přece jenom je to trošku něco jiného. Jako to jsou samozřejmě výmluvy, dalo by se to i jako já, abych to tak dělal, ale je to prostě nepohodlné a ještě jsem k tomu jako nevyzrál. Takže ještě jsem zvyklý na to svoje prostředí, na tom svoji časovou zónu, že funguju i s tím vozovkám mým týmem takhle, že nejsme v jiných časových zónách a tak. Ale určitě bych to rád někdy jako minimálně na tři týdny na měsíc zkusil, že bych takhle jako Dá se to vnímat prostě jako nějaký, řeknu, retreat předtím, než jako víš ten...
bezstárostní důchod na Bali, jak jsi říkal v předchozí části. Jasně, že? Jasně. Je to taková zkouška třeba. Taková zkouška, přesně, no. Přesně zkouška. No a co tvůj bucket list? Máš nějaký a co se na něm už škrtnul? Přiznám se, že většinou dávám, nemám asi žádný takový celoživotní bucket list. Asi jsem nad tím nikdy takhle jako nepřemýšlel. Já si dávám většinou cíle na ten další rok. Jo. Jo, které jsou víceméně většinou konzervativní a většinou jich jako dosáhnu, no. Jo. Tenhle rok to třeba bylo dosáhnout určitého počtu odběratelů, ať už to bylo na Instagramu nebo na YouTube, že to bylo spíš jako profesní. Bylo to právě dát si aspoň dvakrát, třikrát jako vycestovat do zahraničí, jo, a nějakým způsobem, aby to, a ten třetí byl jako víceméně obecný, abych se nějakým tím svým způsobem tím podnikáním jako uživil a nějak se to všechno podařilo, takže to jsou takové konzervativnější cíle. Jaký třeba nepracovní cíl za tenhle rok tu udělal největší radost? Já si myslím, že nepracovní cíl, ale ono se to stejně s tou prací odvíjí, že jsem prostě poznal spoustu jako zajímavých lidí. Jo. To bylo to, mi jako fakt udělalo radost, že ty sociální sítě mi dali jako přístup k zajímavým podnikatelům, zajímavým lidem, ať už vzdělaným nebo v něčem úspěšným, a že jsme jako našli společnou řeč, a v tom si myslím, že ty sociální sítě jsou fajn, že takhle tě propojí s těmi lidmi. Jo? Jo, to je pravda, to je pravda. Takže takhle to funguje. No. A co tak nějak třeba ten tvůj začátek dne? V kolik hodin vstáváš, kolik jdeš spát? Jak to máš takhle rozházeno? Hele, mám to jen. Já většinou vstávám v 7. V 7? V 7 vstávám. Takže žádný 4.30 pak maraton, pak studená sprcha, přesně. Pak skočím do Vltavy. Super. A pak v 6 můžu konečně začít svůj den posilovnou. To je dobrý, to je přesně návod na úspěch. Návod na úspěch je vstávat 4.20 a utíkat maratony a kopat se ve Vltavě. Ne, ale já tohle strašně obecně, když už jsme u toho, jako nemám rád, protože já to chápu, proč to je. Mm-hmm. I celkově ustel si postel a tak dále, je to jako, abys byl jako úspěšný. Ono to není pravda, ale aby člověk byl úspěšný, tak prostě musí dělat věci, které ho posouvají dál a být úspěšný. Jestli u toho má prostě ustelanou postel nebo ne, fakt úplně jedno. Já chápu, proč se to dělá, protože ti to nastartuje ten den a ten pořádek v té hlavě, ale reálně to jako fakt není jako... Moc se to zjednodušuje, tyhle věci. Jsou to také, prostě řeknu, pomůcky, že jo, jako který, no prostě řeknu, když nechce, nevíš, co dělat, tak udělat ty základní kroky, tě aspoň udělá prostě nějaký základ, že něco děláš. Je to tak, ale když vstaneš v 8 a v 8.10 si u počítače a pracuješ do 11 a přitom jsi neustal postel, tak je pravděpodobnost, že stejně budeš mít úspěch. A i bez toho, aniž bys uslal postel a předtím dal jasný. Studenou sprchu. Jasný. Je důležité dělat věci, které tě k tomu úspěchu nějakým způsobem posouvají. No a takže takhle vstávám těch 7, nějaká snídaně a tak dále. Kolem 8.30 začínám nějakou tou prací, jak už jsem říkal, je to věnování lidem na Patronu. Víceméně fakt to jsou odpovídání na těch otázky, jelikož tam je přes 3000 lidí, tak to je každý den prostě třeba 10-12 otázek. A já mám ten den většinou naplánovaný už den předem, že mám jakoby v diáři, co mám udělat, co musím udělat. Píšeš si ten diář od ruky, nebo máš to digitálně? Zkusil jsem si, že to je lepší ručně pro mě. Ručně. Jo, mám z toho jako větší radost, když to pak odškrtnu ručně. Jasný. Ale tak to je taková moje věc. A takže je to tak, no a většinou je to studování toho, co se stalo pak po tom, co se pověnuju tomu Patreonu, tak je to studování toho, co se stalo na trzích. No, abych nějakým způsobem byl v přehledu. Ano. Je to nějakým způsobem pro tu promotru mojí práce je to důležité, protože to pak i předávám těm lidem a jim to v podstatě šetří čas, jo? Že jim to interpretuju, to, co se stalo, a jim to interpretuju. No a pak je to zase nějaké vytváření toho obsahu, ať už na Patreon, ať už je to na YouTube, a ať už je to na další sociální sítě. No a ono se to fakt jako prolíná studium a vytváření obsahu. To je gro 80% má jako práce. No a co teda ten tvůj spánek? Snažíš se ho nějak dodržovat nebo měřit, nebo máš nějaké prostě normy, kolik hodin musíš minimálně spát? Hele, zatím si ho neměřím, ale už jsem si objednal právě takový, jak jsou teďka ten ring. Není to přímo Aura, ale jmenuje se to Ultra Human. A mělo by to být o něco lepší senzory než ten Aura a mělo by to právě měřit trošičku přesněji a
vlastně i to vlastně ten množství kyslíku v krvi a takové jako zajímavé věci pro ten sport, což pro mě a samozřejmě spánek, jo. Takže ten nejdůležitější optimalizace i toho odpočinku je pro mě jako důležitá, ale jako spím normálně klasiku, zase nebudu ten typ, jak to řekne, že spí 5 hodin denně a stačí mu to, ale mají práci 7 až 8 hodin denně. 7 až 8. Jo, to je nějaká normálka za mě jako. Já si myslím, že jo. Jako... Ono to fakt, já jsem taky experimentoval kdysi, že jsem zkoušel jako spát 6, 6,5, ale bylo to pro mě málo prostě. Zjistil jsem, hele, tady ušetříš půl hodinku na spánku, ale přes ten den se to projeví prostě. Fakt, to je prostě zase moje zkušenost a každý to má jinak. Ale moje zkušenost je, že se to pak projeví v té denní aktivitě, že jsi unavenější, pozornost se ti sníží a vlastně i ty kognitivní a rozhodovací schopnosti jsou vlastně pak nižší. To je pravda. Když si nevyspalý. No, jo? Přesně. Ten spánek jako, ačkoliv se prostě máš pocit, že ten den jako dotáhnout na maximum, prostě jít spát prostě co nejpozději, aby si jako udělal co nejvíce práce během toho dne, tak prostě pak za to zaplatíš tím příštím dnem, že jako budeš. Je to tak, je to tak, vždycky platíš. Vždycky má všechno svůj cen. Přesně vždycky tak. Cokoliv, co děláš, no. To opravdu i každá opravdu tisícovka k výplatě má svoji cenu. Fakt, je to tak, no. To všechno nějaký čas, nějaké úsilí, nějaká věc navíc. To tak jako je. No a co tady, když si představíme situaci, že máš ten ring, ten ti změří, že jo, nějakou kvalitu tvého spánku, takže prostě máš ráno statistiku tvého spánku a statistiku akciových portfolií. Tak jasně. Na co se mrkneš jako první? Já bych se určitě na ten spánek podíval. Na spánek? 100% člověk se podívá, jak se... Jako zatím to nemám a budu to mít právě, mám to objednané k Vánocům v podstatě. Jo. Ale určitě ten spánek, no. Snažím se, víš co, teď ještě když se vrátím k tomu dnu, tak vlastně... A já obecně pak jako končím většinou kolem 9 třeba večer tu práci, jo. Takže začínám v 9, no před 9, končím v 9, to je takový jako... obecný den, někde je to dřív, někde je to později a někdy zase později dřív začnu, jo. To je nějaký jako, takže nějakých těch 10-11 hodin je pro mě jako klasika, pracovní den, ale vlastně, když se vrátíme k tomu, co se vlastně snažím teďka odnaučit, je vlak jako čekování sociálních sítí, než člověk vstane. To je strašný zlik. Souhlas. Ale dělá to takové množství lidí, že se probudí, podívají se na Instagram, pak jdou rovnou na TikTok a tam stráví třeba 3/4 hodiny. A to je fakt jako brutální. A já jsem toho taky jako účastník byl, už jsem to jako skrouhl a bojuju s tím. A je to neskutečné peklo. Já vlastně jo, to... Jsou lidi, co stanou v 7 a v 8 stávají ze postele přes hodinu na sociálních sítích. To je fakt jako maras. Přesně, to je skutečnost, protože já jsem o tom dělal i vlastní experiment, že jsem na těch 30 dnů ty sociální sítě vypnul. Je to když tak potom na mém hlavním kanálu The Hustle, se mrkněte. Ale jako po tom měsíci to už je za mnou, takže to skončilo. Řekl jsem si, že tam nastavím nějaký prostě ty limity, 30 minut denně jako na ty aplikace. Mm-hmm. A stejně se přiznám, že jako ráno vstanu a jako stačilo den, dva, abych se jako zpátky vrátil prostě do toho zatahování těch sociálních sítí. Jako... Všichni o tom mluví, ale to je úplně jedno. To fakt jako se stejně k tomu jako musíš mít extrémně fakt jako silnou vůli, aby to no. Já něco to osobně ještě jako vlastně v hlavě pak odůvodňuji, no tak stejně jako se tím živíš a tak dále, ale stejně to je špatně, protože ty bys měl více tvořit, než konzumovat. Jo, to je to, co bys ty měl dělat. Prostě více na těch sociálních sítích tvořit, než konzumovat. A i přesto, že mě to živí, tak si myslím, že víc konzumu, než tvořím. Jo? Je to fakt jako minimálně na tom TikToku. Jo? Ten TikTok je fakt jako v tom šílený. Jestli já na něm tvořím třeba v průměru 10 minut denně, ale stejně jsem tam v průměru třeba 50 jo, za ten den. Jo. Jak to máš v iPhoneu, já jsem fakt v průměru třeba 3/4 hodiny 50 minut denně na TikToku. Krásu. TikTok zase tolik nejedu ten TikTok, ale mám tam jako prostě řeknu Instagram více nebo tak, ale mám to taky jako docela špatně, no. A no, je pravda, že to jako konzumaci, ty řeknu, zabíješ trošku tu svoji tvořivost, že jo, protože ty místo toho, aby si jako produkoval svoje vlastní myšlenky, tak prostě máš plnou hlavu jiných myšlenek, nebo a pak už jako nejseš až tolik kreativní, nebo jako... Ovlivňuje tě to ovlivňuje, asi, jo. Přesně tak, no. Asi to ovlivňuje, máš pravdu, že jako, asi. Možná jako nepřímo, ale pak si řekneš, hele, v tomhle videu jsem viděl, že jsi to dělalo takhle, udělám něco podobného a na to možná ani nemyslíš, no. Nemyslíš, na druhou stranu prostě zase, ono... Když máš nějakého úspěšného tvůrce, který je v tom tvoji níši, tak zase jako si myslím, že podívat se, jak to dělá on a najít si ten svůj směr, svůj osobitost, zase není jako na tom nic tak jako hrozného. Dělají to, nakonec to dělají úplně jako všichni, protože
to, co je vymyšleno a funguje, tak prostě funguje, ale ty to jenom zreplikuješ na tu svoji osobnost. No. Samozřejmě, jak já dělám svoje videa, tak se taky dívám do zahraničí a na velké finanční youtubery, podívám se prostě, jakým způsobem to mají sestříhané. Dívám se, jakým způsobem mají formulované strukturu toho videa a pak samozřejmě to přizpůsobím tomu českému trhu a přizpůsobím to tím českým divákům, protože, no. Jasný, takže tak. Ty jsi zmínil na začátku, nebo já jsem tě takhle představil, že jsi introvert, přitom sociální sítě a nějaká ta tvoje prostě činnost na tom, jako znamená, že musíš mít spoustu kamarádů, tak kolik máš kamarádů a třeba kdo je tvůj nejlepší kamarád? Já nevím, kolik, jako těch opravdových kamarádů si myslím, že člověk nemá úplně jako spousty, já si myslím, že bych je spočítal na jedné ruce, ty opravdové kamarády, no pak máš jako spoustu jako těch kamarádů, s kterými se občas vídáš a známých, jo? Známých. Tak to je jako spousta, ale jako víceméně introvert jsem v tom, že mám rád jakoby práci o samotě, na těma věcma přemýšlíš a v kolektivu jsem spíše jako tichý, jo? V tom se to jako spíše projevuje, že jsem spíše jako ten, co na něm není jako veškerá pozornost, když je v místnosti 10 lidí. Jo, nemám rád moc hlučná místa, to taky introverti moc nemají rádi, takže to jsou takové jako věci. No. Přesto jsme tady v tom hlučném kafe, řeknu, jo, jako není to tak hlučný. Není to tak hrozný, no, já jsem šel spíš nějaké jako obrovské party. Jako jednou za čas, jo, ale není to, že bych prostě takový, na takové věci jako chodil každý víkend, jako netáhne mě to. A chceš teda vytknout třeba nějakého nejlepšího kamaráda, nebo řeknou... Určitě, ale já nechci jmenovat, jo, to jako není důležité, ale jako je to ze střední školy ze kamarád, no, který teďka dělá doktora. OK, OK, super, super, tak to stačí. A co řeknu, ta tvoje osobní stránka, máš přítelkyně? Nemám, teďka aktuálně jsem single. Takže tak, no. Holky, nebo i kluci. Ne, kluci ne. Pouze holky, OK. Kluci pouze business partner. Přesně tak. Super, super. Takže tak. No a ty jsi předtím, že minimálně tak, co znám, tak měl jsi předtím, ale už to tak jsem měl, ten no. Vztah mě byl... Více než dvouletý a v podstatě, no, tak jako vždycky, tak lidi nějakým způsobem se odcizí, zvláště, že jsou jako busy. Vlastně já jsem byl hodně jako pracovně vytížený, bývalá přítelkyně byla taky a v podstatě jsme se každý posunuli jiným směrem, tak jsme se nějakým způsobem, nás to už pak jako neklapalo, no. Člověk se seznámí v určitém jako stádiu, pak se jako vyvíjí a prostě se tak odroučí, no, a jako všechno v pohodě, jako dospělí lidi. Jasně, takže jako nejtěžší v tom vztahu je nějaký balanc asi mezi, nebo? Asi jo, no. Asi prostě vycházet si nějakým způsobem vstříc, no. Asi. Já si nemůžu ve svých letech zatím jako poučovat, jaký je ten, to možná za 30 let, až budu mít za sebou nějakých pár desítek let manželství, tak můžu říct. Vnoušat tam vyprávět. No, že jako nemůžu říct asi, jaký je recept na šťastný vztah. Jasný, teďka. Jasný. No tak ono asi, že by přímo recept na šťastný vztah jako nějaký byl, to asi těžko, ale je pravda, že ty lidi se prostě musíte jako sednout, jako za mě. Ano, je pravda, že na začátku to vypadá třeba vždycky všechno slibně, že jo? Jo, tak vždycky to je, tak začátku to je vždycky tak. A potom časem jako na to no už nahlížíš, no, no jak moc si vedete. Jak jste dobře kompatibilní, no jasně, jak jste můžete. Kompatibilita, je to tak. Tak já myslím, že ten náš rozhovor přibližuje, že vidím minimálně i z toho já, že ty jsi obyčejným člověkem, jako my všichni tady. Nejsi žádný robot, co by jako hrotil pouze ty čísla. No a já si myslím, že každý člověk má nějaký sny, tak o čem momentálně sníš ty? Hele, já s ním, ale to je s tou profesí, jakoby já fakt s ním o tom, že já osobně a celkově i lidi, co v tom teďka dělají, nejsem rozhodně sám, že nějak posuneme tu opravdu finanční gramotnost v Česku na vyšší level, no. Je to, myslím si, že by bylo fajn, kdybychom se v tomhle posunuli tomu západu a oddálili trochu od toho východu, no. Že myslím si, že ta práce je jako konstantní a opravdu na roky, ale myslím si, že i když vidím ty lidi, kteří s mnohem jako to dělají i na vyšším levelu než já, instituce a tak dále, tak si myslím, že jako se to povede a to je ono. No a tak, no, takže si myslím, že to je ten můj cíl, na který jsem já teďka zaměřený, no. Takže to je nějaká tvoje vize, prostě, která tě provazuje celým tvým podnikáním, Patreonem, YouTubem. Jo, to je opravdu level, to shrnující, samozřejmě okolo toho je spousta dalších věcí, ale to je to shrnující vlastně, proč to dělám, jednoduše. Ta popularizace toho investování v tom Česku, jo. Jo, to je super. Takže tak. No a tím pádem asi se moc jako rentiérem nevidíš, že jo, nebo?
Ne, já si myslím, že ne. Minimálně v příštích 15 letech určitě ne, nebo 20. A možná ani potom ne. Tak já jsem takový člověk, já nevím, no. Ale to lidi celkově, myslím si, že hodně idealizují to rentierství, protože pak já znám, mám kamarády a známé, kteří prodali firmu, jako mají to jako pěkné peníze, třeba víc než $1,000,000 a tak dále, a opravdu už nemusí pracovat. A ti lidi se stejně k té práci nějakým způsobem po roce vrátí, protože zjistí, že máš před sebou ještě třeba 30 let života, neboli víc, i a vlastně jako co, no, jako procestuješ věci, jo, a pak zjistíš, že máš jako volné celé dny, a ostatní jsou ale stejně v práci, takže jako nemají na tebe čas, a jako co se chceš celou dobu jako válet do bazénu, nebo jako nejde, takže nějaký projekt, nějakou činnost vždycky jako ten člověk asi by měl mít, nějaký ten smysl, jo, hledat. Takže a může to být cokoliv, ale je pravda, že člověk se může najít smysl prostě v té rodině pak, jo, a třeba prostě budeš trávit pak ty roky s tím dítětem a tak dále, takže je to prostě, tam jde o to si najít ten smysl, jo, jasně, může to být cokoliv. No to je asi ten nejtěžší, že jo, smysl života, to je jako no, pro každého to ale pro každého je to ale něco jiného, no. Přesně tak. No, pak si prostě najdeš smysl, že se naučíš, budeš učit na nějaké nástroje, to může být všechno, ale jako asi jako ležet u pláže a tradovat u toho Bitcoin, to asi, to je taky jako určitě nějakého sen, ale asi to není to hlavní. No, já si taky myslím, že to prostě to rentierství je oversaturated, prostě, že tolik lidí to nějak laká. Ale v podstatě, když to není, jako tam to nic zaměříš, není. Tam nic není. Tak jako v tom rentierství, tam nic není, fakt. Jak to dosáhneš, tak zjistíš, že to je vlastně, ta cesta byla důležitá a řekneš si, hele, co dál, možná opravdu rok, možná i déle, jako vydržíš, jo, procestuješ kultury a tak dále, ale zjistíš, že tam jako nic není v tom rentierství. A že to hlavní je právě to mezi tím, jo, co jsi prožil, ty zkušenosti a tak, ty zážitky, to je ono. No a myslíš si, že pokud řeknu jako teoreticky za 15 let naplníš ten cíl, nebo změříš to nějak, že jsi zvýšil jako vzdělanost tedy finanční hrámotnosti v Česku a řekneš si OK, job is done, teď můžu odpočinout. Retired, můžu. Půjdu rovnou spadnu do hrobu. My job is done. To snad ne. Jasně. A je to samozřejmě špatně změřitelné. Asi jsou nějaké indexy, které to dělají banky a různé společnosti, dělají nějaké indexy finanční gramotnosti, tak o to se člověk může odpíchnout. Ale samozřejmě to asi jako je v hlavě, no, kolik vlastně nějakých životů nebo ovlivníš tím. Já i teďka mám v podstatě desítky reakcí týdně. No. Teď mi zrovna napsal, se bavíme před týdnem, ajťák, že super, že mi strašně děkuje za ten kanál a že vlastně tím, že začal investovat, mu začali dávat ty peníze z IT konečně smysl. Že ten člověk prostě vydělával 6. místo částky v IT, jo, což v Praze tak prostě je, ano. Že vyděláváš na 100 000 na jako v ajťák, no ale vlastně ten člověk jako neviděl v těch penězích jako smysl, jo, protože přesně tak jako pravděpodobně IT je to taky náročná práce časově a tak dále. Vyděláváš pěkné peníze. No, vyděláváš pěkné peníze, takže to dřina a všechno. Ale pak vlastně nemáš často ani utratit a vlastně proč, že si říkáš. Ale když vidíš to, ty investice, zase najdeš v tom nějaký smysl a vidíš tu vidinu budoucnosti, takže vlastně si mu pomohlo v těch investicích taky najít. No, něco takového. A to je spousta takových fakt jako lidí, kterým to pomáhá, no. No, a já jim jako chci ukázat spíš jako tu cestu, jak to dělám já, a oni se můžou buď inspirovat, nebo prostě něco si z toho vzít. A nepotřebuji, ať mě lidi jako kopírují, ať u toho sedí 6 hodin denně, ale ten základ by byl fajn. Já prostě nad investováním prostě přemýšlím jako nad skillem, jo. Prostě, hele, jako je super umět anglicky, ano. Jako je super trošku rozumět výživě, jako je super cvičit, umět cvičit, jakýkoliv sport je super, tak je fajn mít prostě aspoň základ investování, jo. Já na tím tak jednoduše, jakože velmi šikovný doplněk toho tvého života je umět investovat, jo, nebo aspoň jako základ, aspoň vědět, co je to akce, jak ji nakoupit, jo, jak to všechno funguje, ta burza. A to stačí, jo. Jako nemusíš být u toho Wolf of Wall Street. Jo, je to tak, no to je pravda, to je vlastně i těžký, že jo, v tom procesu, protože ty když to jako pořád dokola vysvětluješ, tak ty si říkáš, že tak jako to už je všem jasný, že jo, když je to jasný mně, tak to je jasný všem, ale to je pravda, že občas potřebuješ něco říct 10x. Potřebuješ, opravdu jako, je třeba, opravdu. Ty základy je opravdu třeba pořád opakovat, protože pořád se to dostává k novým lidem. Jo, to je nutné si říct. Ondro, série krátkých otázek, já se ptám krátce, ty odpovídáš klidně dlouze. Okay. Jdeme na to.
Vepřové koleno či závitky? Závitky. Procházka nebo fitko? Procházka. Praha či New York? Praha. Dům nebo byt? Byt. Jaký je tvůj oblíbený seriál? Asi Breaking Bad, Perníkovi táta. OK. Co třeba miliardy, nebo? Může taky být, ale přestal jsem na to koukat, ale tak je to fajn. Ta první série je fajn. OK. Moře nebo hory? Moře. Rychlý úspěch nebo postupné zlepšování? Postupné zlepšování. Talent nebo hard work? Hard work. Jaké tři české YouTube kanály koukáš nejraději? Já koukám asi nejvíce na zahraniční, ale české si myslím, že je fajn. Jsou kluci z Prahy, jsou fajn. Mm-hmm. Jsou fajn. Řekl bych Petr Mára na některé věci. Hlavně jak mluví třeba o svém životě, o podnikání, pro mě zajímavé. A líbí se mi i Vojta Žižka, jak dělá podcasty. Mm-hmm. Jo, pro mě to je jako zajímavé, takže tyhle věci. Co by Hustle? By Hustle samozřejmě. Jasný, super, to jsem potřeboval slyšet. Třeba komu? Odebírat. Přesně tak. Komu zavoláš v tu nejtěžší chvíli? Asi rodičům, rodině. Mamě nebo tatovi? Podle toho, co by řešil. Okay. I poslední, Hustle nebo Chill? Hustle. Super, díky. Tak jo, díky. Tak jo, Ondro, na co jsem tě ještě nezeptal? Vlastně vím co, OK, teď mě to napadlo. Určitě to je fajn tady zmínit. Pozor, že jsou lidi, co napodobují moje sociální sítě a tahají z lidí peníze, jo, na moje jméno. Takže zvláště dávat pozor na Instagram. Mám jakoby fejkové profily, které jsou vytvořeny schválně. Je jich asi 5 na mě vytvořených, kteří píšou všem lidi, co mě sledujou a co já sleduju. Píšou, jestli jako nechci za ně tradovat, tak pozor na to. Já jako víceméně nepíšu lidem jako první, takže určitě se vás nebudu ptát, jaká je vaše obchodní strategie, jestli mi pošlete peníze. Jediné, kde fungují, jsou moje sociální sítě plus Patreon. To je jediná moje splacená služba. Jo. Nic víc nemám, takže pokud někdo chce, tak určitě jedině tyhle, Patreon a tak dále. Takže na to je fakt třeba pozor, protože vím, že jako fakt už hodně peněz od lidí. Skemu je spousta, takže určitě... Zvláště v tom finančním světě. Přesně. Strašně moc skemu. A jsou lidi opravdu, co mě nějakým způsobem napodobují a tahají z lidí peníze, jo? Takže dávat na to pozor. Pozor, nenalejte na to. Necháme opravdové odkazy na Ondru dole pod videem, takže tak. Žádné ostatní neplatí. Jednoduše to člověk i pozná podle toho, že oni třeba mají na Instagramu stejně sledujících jako já, mají nakoupené a je třeba, že ta interakce pod těma fotkama samozřejmě není, protože to je všechno nakoupené. Jo. Když člověk podívá na moje fotky, tak má, já nevím, třeba jako stovky nebo některé přes 2000, 3000 lajků, jo, když to řeknu takhle hloupě. Ale ty jejich fotky mají třeba jeden nebo dva lajky, jo, protože to je všechno nakoupené a je to třeba přidané v posledním týdnu všechny ty fotky najednou, takže ono se to dá jednoduše rozpoznat, stačí si prokliknout ten profil a podívat se, jestli to je opravdu reálně ten člověk, nebo je to nějaký, jako, kdo to jako napodobuje. Jasně. Jedna hlavní myšlenka, kterou by si měl každý divák od dnes toho podcastu. Nevím, jestli to je podcast, nebo spíše rozhovor, ale to je tak něco rozhovor o podcast. Počkej, tak já si musím nějak něco řeknout chytrého. Určitě. 2 hours later. Já si myslím, že jelikož dělám obsah o investicích a biznesu, tak já si myslím, že to nejdůležitější je, že by lidi měli jakoby investovat v jakékoliv formě. Ať už to je prostě do sebe, anebo je to do těch kapitálových trhů. Jo. Myslím si, že to je prostě to nejdůležitější. Pokud opravdu se člověk chce nějakým způsobem posouvat, má na to ten charakter, že se chce posouvat, tak je to opravdu důležité a je nutné poznamenat, že ten člověk nemusí jako vidět roky žádný jako výsledek. Tak, jak jsem to viděl já, ale jednou přijde ten čas, kdy se to projeví. Jo. Já jsem taky investice studoval předtím, než jsem od nich začal dělat prostě obsah 7 let. Jo. A pak jsem nějakým způsobem dokázal to přenést do těch lidí a na tu veřejnost a tak dále. Ale bez toho, aniž bych ty investice studoval 7 let, tak bych prostě v životě nemohl začít. Jo. Takže ono to v začátku nemusí vypadat jako ta cesta, ale ve výsledku pak ta cesta může být. Jo. Takže prostě vytrvat a investovat do sebe. Jo. To je nejdůležitější, bych řekl. Super. OK. Ondro, co budeš věnovat do soutěží pro naše diváky? Určitě jsem něco donesl. Donesl jsem knížku, protože sám rád čtu. Je to knížka, kterou jsem taky dostal jako dárek. Přečetl jsem si, myslím si, že je fajn. Jmenuje se Umění války, využití válečných strategií v biznisu. Mm-hmm. Je to pro všechny, které zajímá podnikání, ať už podnikají nebo chtějí podnikat. Myslím, že to je fajn, taková obecná, ale víceméně se dívá i na nějaké konkrétní situace. Takže tak, no.
Super, takže ty z vás, co budou chtít si zasoutěžit o knížku Umění války v biznesu s podpisem Ondry, tak vše, co musíte udělat, je dát odběr na tenhle YouTube kanál, napsat jeden komentář a sledovat Ondru na Instagramu. To je vše a za měsíc vylosujeme podle komentářů jednoho vítěze. Ondro, tak. Byl to super pokec. Mockrát díky, že jsi dorazil. Já děkuji za pozvání. Bylo to super. Super.